Vydržte, já to zkusím vyřešit. Ale nevím, jestli se mi to podaří. Tak co je do prčic? Ne, schválně Béďo, ne. Já nevím, co s tím je. Můžu koupit auto, prosím. Já nemůžu dělat nic. A 5M celý spadlo, taky dobrý. To je good. Jo. Ale slyšíš mě už? No, ty jsi začal spontánně lagovat, jo? No, mě to tady jako celý nějak zvláštně kopalo, já jsem nemohl vůbec ani koupit auto, nic. Takže... Prostě... Nevím, no. A tak pojď se, jakoby. Jo, zkusím to určitě. Čus, fejku. No. Teď je tady fakt jako první. Jí, vole, už jsem domluvil, že může mít na vole do nemocnice na Ameriky. Fakt? Ale to asi nevím, já jsem jim řekl, že kdybych viděl krev, tak omdlím, že to asi nebude nic. Máš... Měl se objevit u toho IMK, ne? U toho pejceta. Jo. Jo, a bude tam porušení autorských práv, ale já to prdím. A jo, no, taky v tom EDMku, že jo. Tam hrálo taky rádio, nebo co. Takže vážení, nevím, asi kolísal internet, nebo co. Určitě, protože to je jako Prime. Ale nechceš to stáhnout. Já jsem ready na nějakou pořádnou vykradačku. Jo, ale víš, jak to je vždycky. Když my chceme něco udělat pořádně, tak se objeví nějaký situace a prostě třeba jako minule s tím hejstem, že jo. No jo, no, ale většinou jsi v tom jenom ty, protože všechno jede. No. No ale minule jsem za to nemohl přece. To bylo, že nebyly AIčka, no. Jo. Že si tak. A to je docela prdel, ale. Ono si to bude líbit, jenom si to prostě musíš trošku na to zvyknout. Jo. A i na tom ta latence toho serveru, ono je jich tady docela dost těch lidí, no. No. Takže to taky dělám. Ale máš jako už se pojíš, jo, nebo? Jo, vidím tu čáru života, přednahrání mapy, mapa, postnutí mapy. Pak mi řekni, kde seš, ať je vyzvednu klidně, já už mám káru. Já už jsem chtěl kupovat auto, ty jsi seděl normálně, já jsem ti seděl na klíně. Fakt? Vybral. Já jsem koupil Mini Cooper, vole, Gabriolet. Mi rozčechrá vlasy. Ale je to prdel, ale tady ti týpci docela jakože mluví, vole, docela... Já co jsem tam zaslech, tak ten policajt, co tam je, tak to je nějaký, řekl bych, 10letý kluk tam je. Jestli dojděte k bankomatu, si vyřešte mezi sebou. Jo, ty jsi neslyšel, jak jsem na ně začal tam řvat, ať nás odvezou k bankomatu. Jo. Šourci jedni. No pojedeme je proskoušet na stanici za chvilku, jenom se napoj, vole. Kup si káru, anebo můžeme klidně jezdit jenom pauže, jo, můžeme jet. Ne, já bych to udělal tím způsobem, že ty jsi mě ukradl 500. Ty seš zmetek. Proč rovna já, ale ne, musíme to svést na někoho jiný. Jaký černý auto, vole, že nás zastavilo. A ukradl nám střechu z Mini Cooperu, vole. Už bych tady měl být za chvíli. Takže keše... Mám 2000, jak jsem asi koupil auto, ale nevím o tom, hele. Nekoupil. Jo, já zase budu muset letět. Počkej, vybral z peníze, jako jo, 8000 na tu káru přece. Kolik máš teďka jako být celkem peněz? 38 700. No a vpravo, tam bys měl někoho 40, ne?
Ne, 38 700. Aha, tak skoupil něco. Tak nasedej, já tě tam hodím. Jo, ale já nevím, co jsem koupil. Ona by měla být v garážích, jakoby. Stačí, když půjdeš ven. Jo, na tom parkovišti. Jo, to jsi ty. Proč máš červený triko a šálu, Já vole? nevím. Pojď, tady jsem, vole. Ty vole, kde já mám káru? Já tě tam odvezu, vole. Hele, Jo, už tě vidím. už jsem... Hej, ale kamo, ty nemáš ruce, vole. Neboj, já se dočítám. Vezmu si něco. No, to nevím. Pojď hlavně nasedně, já tě odvezu k autu, vole. Víš, jak jsi to otevřel, vole. Čím se připoutám? Už jsem na to přišel. Hele, kolo, mrtvý kolo. Já se musím, Vypadáme trošku homosexuálně, vole. víš, modrý a šedivý jde dohromady. Tady bys měl mít auto, Já jsem vás varoval, Bedvíku, nepište to tam pořád, teďka máš cooldown 1 sekundu, jo. Tady v tom zeleným, hele, v té zelené bublině bys měl mít auto, vole. Jestli jsi ho koupil teda. Tady je červená bublina. Tady je zelená, Zus, vole, Jirko, napravo jdeš od s tebe. náma, připoj se. A pojď na Discord. Konečně. Jak to, že nemám ruce, když je mám mít? Ne. Mám jít do garáže. Jo, mám... Tady je zelená bublina. A hele. už ji vidím. Tady, vole, u mě, kam co děláš? Teď běžím k tobě, tady je, no. Ne, tady, Já už mám, tady u mě, vole. ale já už mám zase reconnect. Aha. Tak ty máš asi slabší internetík, no. No, já streamuju na 2, takže jako to mělo být v pohodě. Jo, no. List oven cards, nic. Tak kam se mi vypařily prachy? Hele, říkám, tady u mě je zelená bublina a tam musíš Tady jít. tady žádná zelená bublina není. Přesně se postav, kde by měla být. Dobře. Ty už tady nejseš totiž, no. Já už tě vidím, že zas tvoje postava odchází někam. Ale dělat jsem. Jo, já si snad půjdu štípnout auto, nebo já nevím. No zase reconnect. Slyšíš mě, nebo Jo, ne? slyším tě. Ty už tady nejseš, vole, na tom serveru zase asi. Jo, mluvnu tě. OK, vydrž. Vážení, vydržte. Ale co to zase je? Ne, já tě nemůžu přesunout, hele. Už mě zase neslyšíš. Jsi zaslyšel teďka. Já nemůžu přesunout Jirku, ty. Čus, Ču. mám přijel z Olomouce, samozřejmě, že jsem si koupil něco v Mekáči. No. Máš, narostla ti pravitina, narostla třetí bráda, vole. Ne, My hrajeme tady na serveru, respektive já hraju, protože ten Pamart má zase problém s internetem. Já za to nemůžu, to je tímhle serverem, ty. Ale tak to všem to tady jde normálně, že jo? No ale všem, oni nestreamujou. Já jedu GTAčko na tom internetu, nikdo na něm není. Teda aspoň myslím, počkej. Jenom ti, co sbírají železo. No, já nevím, jak to teda udělat. Jako já jsem si, kde je nejbližší bankomat. Jseš teda teď, vole. No jsem pořád na tom parkovišti. Naberu, vole. Říkám ti, tam je zelená bublina a tam bys měl mít to auto, jestli jsi nějaký koupil. No tak mi řekni, vysvětli mi, kde mám ty prachy. Jenže ty na tom parkovišti nejseš, kámo.
No nic, já jsem si označil bankomat. Hej, Mejster. No. Co je, poslouchám. Prostě úplně brutální lagy, vole, na Discordu, aj. Hele, já zkusím jít na tam ten server a uvidíme, jestli to bude dělat, jo? Protože já jinak nevím. Ti laguje i Discord, No, jo? kvůli tomu serveru. OK. Tak, naskočí 5M. Já ještě to nezapnu, ale... Tak, co je s tím 5M? Nic. Ach jo. Škoda, vole, tady je úplně všechno plynulé, jako. Já za to nemůžu. A nebo můžeme prostě jít to CSko, no. Ach jo. Jirko, a jinak tebe vůbec neslyšíme. Ty. No, zesil se, buď tak hodnej. No. Neb- Problém vyřešen, že? Jo. Já jsem si dal mikrofon trošku déle, protože já si dávám hranolky s kečupem. Jo. Já se bojím, že já jsem schopný tu hranolku dát i na ten mikrofon, víš? Aha. Ty kokot. Hej, musíš se sem napojit, tady je fakt prdel, vole. Tady teďka nějaký cikán, vole, a vozí tady železo, vole. Počkej, jako bez srandy. A říká něco, ty more, co ty tady oxiduješ, vole. Co ti jebe? Connecting si 5. v řadě. Jako what the Hele, pokud ti to nepůjde, tak může mít to CSko, že jo? Jirka půjde Ale taky já určitě. nemám updatenutý, tyjo. Já dneska tam vyskočil update, včera bylo updatenutý a dneska tam je nový update, Fakt? jo. A tak to je pár mega, ne? Jo, já se podívám, kolik schválně, já to pustím. Uvidím. To je škoda, já si myslím, že ti to pojede, to 5M, vole. Já nevím, co mají s tím, ale na těch ostatních to nedělalo, to dělá na tomhle, pak se to zalaguje, ty odpojuje, připojuje, nazdar. Kolik to je? Ten burger si asi nechám, no. Já ti hnedka řeknu, kolik je Counter-Strike, když tak bychom to teda bohužel trošku vyměnili a pak bychom šli normálně asi GTAčko, když tady to zlobí. No, a v tom bude trošku menší problém, no to je jedno. No. 10 MB, jo, tak to je reálný. Nechceš ještě zkusit dát to 5M, Jo, teď já tady čekám v řadě, jsem 4. ze 4, takže jako... Tak píš na jiný server, že jo? No, to bych mohl zkusit. A nemusíš čekat. Já jdu na to, jak jsme byli minule, kde jsme to byli, na tom diamantu. Tak jo, jdem tam, já tam jdu taky. Třeba to mají líp optimalizovaný. Co ty, Jiříku? Co jsi dělal pěknýho v Olomouci, teda kromě McDonaldu? Proháněl, koukal po ženských, ne? Nakupovali jsme toho oblek. Už tě zase není slyšet, Nakupovali jsme ty... Zůř Nakupovali portosy, tam po boty. ponožky, A pak ještě Antikoce. nějaký treka. pes. Cože? pesard si nekoupil. Pes. Nebo nitrodiložní tělísko s nekou. Jo, anebo děvče na čaty, který už to má za pár. Že bys byl tačkou. A nebo vagí clean. Na vaginální mykózu. A nebo vazelínu. Ty kokot. Majser. Doufám, že tam hodil 18+. No na YouTube ne, ale jinak na ostatních jo. Jo, Ano. Tohle ještě v mezích bych řekl, jo. co, vagí clean? No, to jsou mastě? No. Tak jako co? Na vaginální mykózu. Jirko, ne, počkej, nebudem tě trápit. Proto si už tady dlouho takže- nebyl. Samozřejmě, že pokud to nepůjde, dáme chvíli CSGO, můžete se tam napojit. No. Ty jo, CSGO, kámo. Si vychutnávám ty.
Přesně, já už jsem to Hele. říkal na streamu, proto si jsem to vysvětloval, jestli tady byl naposled. Jemně, Jiříku, jemně vem lubrikační gel. Ten lubrikační gel potří na svůj mikrofon a vrať si ho do huby, protože tě není slyšet, vole. Já nemluvím. A ještě takový, já nemluvím. Že jo. Co si to ke mně dovoluješ, já nemluvím, já jim ne. Dej ho najíst, ty vole, celý den. Víš co? Počkej, typneme si, co si Jirka tak dal v mekáči. Abych to viděl na nějaký Big Mac a velký hranolky a jahodový milkshake. Hele, rozkrojený rohlík, do toho hodně majonézy, takzvaně, rajčatový protlak, takzvaně, pak tomu nějakou tu zdravou výživu, že jo, z lékárny, no a zapijel to sodovkou, kloktadlem vlastně, nebo... Vole, abych chtěl mít tvoji fantazii, vole. No brokolici jsi tam asi nedal, vole, že jo, tak nám řekni, co jsi tam žrál. No. No, já jsem tam nic nejedl, já jsem si to vzal domů. Jo, ty jsi to vzal domů. A co jsi teda vzal, Jiříku? To jsi zdal dobrého. Já už jsem ho měl celý rok. Samozřejmě tento stream je sponzorovaný McDonaldem, tím klaunem, jo. Big Taste, jo, k tomu jsem si mohl vybrat, jakože samozřejmě hranolky. Proto si já se to vysvětloval, máš svých povinností dost. Kuřecí masa a k tomu... Ty pravidla předtím byly dobrý, ale nebyly dostačující. Slyšel jsi to, mejstre, vole? Jak to řekl? Počkej, jakože že hladil kuře? Ne, vole, jak řekl potom. A 2 kečupy. To je kokot. Ach jo, prej 2 kečupy si vzal, vole. Počkej, a... Mě z vás odjebe, hoši. 2 kečupy, jeden si strčil do kapsy, druhý nastříkal do nosu a radši odešel a zaplatil. Nech mě hádat. Platil jsi jenom za jeden, vole. Cože? Platil jsi jenom za jeden kečup a ten druhý si vzal do kapsy, jak říká Mejser. Já jsem si to vybíral přes ten komp, co tam máš. Jo. Použil mobil, aby to nevypadalo divně, že to štípnul. Prej na tom komplu opravdu si můžeš jako sestavit, co naprosto chceš, že třeba si dáš, ale že si dáš třeba jenom ty masa, mezi to si dáš třeba okurku a zase maso a nedáš si vůbec bulku, vole. Dobře, tak já bych tam sestavoval jídelníček tímhle způsobem, jak se to dělalo za stará. Obložil bych si to těma ubrouskama, že jo? A trochu hoblin a pak bych to poslal do placu. Já jsem myslel, že řekneš třeba takovou hrachovou kaši s párkem, vole. No. Ty kokot jako za stará, vole. Hej Jiříku, vole, ty chodíš do školní jídelny? Jako na oběd, myslíš? Jo. Ne, nebo jo? Chodí do nemocnice. Jo, počkej, hele, máte tam hrachovou kaši s párkem? Ne, jakým masem. Párky vyřadili. Co ti jebe, to jsem tak nenáviděl. Každý pátek hrachová kaše s párkem, vole, mě už to teklo jako normálně očima. Portos tady má taky nějaký slovo, ale Portos si už si uvědom. Že máš taky školu. Jo. A buď rád, že toho muda nemáš. Samozřejmě ty pravidla jsou stanovený, jsou vepsaný, jsou trochu poupravený, ale je to pořád stejný. Co vlastně ty řešíš, vole? Portos, to je, vole, jeden z mušketýrů, ne? Artos, Portos, D'Artagnan no, jenže on tady nemá Aramis. Portos, ale Portes. Hele, tady mi to funguje. Aha. Jako bez nějakých výkyvů. To se ti jako načítalo, jo, my. No. A je ze mě nějaký černoušek, ty v kostkovaný košili, tak to bude ten, řaholcovej les to není. Jak se jmenoval... Rumcajs. Ne, jak ten medvěd jí ty sendviče. Cipísek. Cipísek, okej, dobré. Medvěd jí sendviče? No, co to je, co to je? Medvídek půl to nebude, Balů to taky ne... Počkej, Balů to taky není. Hele, tak půjdeš... Balů, jo, už vím, co myslíš. Já už vím, co myslíš. Ale nevzpomenu si na jeho jméno. On měl tátu, ne, ten medvídek? Jo. Hello, kot. Co? Jo, měl. Jo, měl tátu. A já vím, co myslíš, ale to už si nepamatuju. Za doby, kdy ČT1 vysílala Flintstony, ty vole. Tak jdete na ten server.
Dobře, no. Tak ještě jednou ti dám šanci, vole. Jak se to jmenuje? Ty vole, to mám teďka vědět, to je ten, co jsme byli minule. Diamond? Jo, myslím, že je to Diamond. Jo, Diamond. Diamond Crew. Rádia mám, to je heslo. Macka uška. No vidíš, měl si vzít 3 kečupy, jo. Jo. Třetí by si měl na pozdějc, kdyby se ti náhodou něco stalo, jak bys mohl zažalovat ty, to ti nesundali. Vážení a milí, teďka mě srazilo auto, pomoc, chci odškodnění, sejmul mě málem i párek v hostici. No, tak nic, no. Tady můžeme taky zkusit vykrást, tady je 30 lidí, hele, ono to snad dělá na všech těch, takže já nevím, jo. Hej, proč mě tvůj kamarád, vole, M-Games, vole, teďka volá na Discordu? No nevím, oni asi šimlej. A jo, on chce asi movenout. Počkat. Já nemám na to permission, že jo? Já to přesunu. Jo, Pepečko, co chce? Nazdar Pepe, co pak potřebuješ? Ty vole, hej, hoši, udělejte si něco s těma mikrofonama, Jirka ho Hele, má pojďte- zaraženej v ánusu a ty až ho nemá, vole. Kluci, pojďte Fortnite OMG veřejný, kdyby náhodou se chtěl někdo připojit. Je tam posouváš. Protože je tam posunu. Tak. To Tak. No teď asi půjdeme CSko, hele. no já ho hraju. Tak? No teď asi, protože Macerovi se všechno laguje. Ne, už je to v pořádku. Takže počkejte, já si potřebuju rozmyslet, jestli si mám zapojit svoji pro gamingovou sestavu, jdeme k CSko? Jo? A pak Macer tady má hlas. hele, a pak půjdeme, dobře. Vážení a milí, moc krát děkuju za follow. Pak půjdeme zpátky normální GTAčko, budeme tam dělat hasty, tady když to dneska zlobí 5M, no tak jako co s tím já můžu dělat. Akorát ty si mě tam musíš, Martine, přidat, že jo? No jo, na Steamu, no. Takže počkej, takže jdeme co, jdeme jako CSko? Jdeme CSGO, no. Ty vole, hoši, to jsem nehrál Vy tak jste mě asi rok. ukecali. Tam můžeme taky kecat, nebo jestli chcete zůstat tady, tak budeme tady, že jo? To jako... Však budeme na Discordu. No, budeme, no. Pokud to nebudu, jo, já... Hele, sraz pánové, sraz tady za jednu... Kde? Zůstaňte... Vlastně píča, já musím updateovat CSko taky, no. No, 10 megabyte, ty vole. Ne, ale já jsem to neupdateoval tak rok a... Ježišmarja, no nevadí stejnak. Takže dáme hodinku, tak hodinku zhruba a... Já jsem se dneska docela spal, no. Jirko, není tě slyšet, kamarád. Jo, on to má nacpaný fuchu a v zadku. Dneska jsem docela spal, jakože. Jo. Jak to myslíš? Tak do 6 jsem hrál OK, asi Fortnite 30 veřejný, hodin, jo. chovat se slušně, Vlakem. to znáš. Proto si. A co z toho? A co jsi hrál? CSko. CSko. Takže Komplet ty jsi do nehráme. toho zase vnořil, jo. No. Tak já jsem se nastavil toho config, co z Marva. Co z Marva? Takže mám 4 Marv je docela v klidu, týpek. Ale Jo. vážení, já to na chvíli mutnu, abyste to neslyšeli do streamu. Ty kráso, co s tím je, už se dorovnej. Bože. Jo, proto si. No, můžou jít všichni samozřejmě, že bychom dali něco spolu, není problém. Akorát já si tady musím poupravit obraz, abych viděl chat a nějak to neházelo. Mohl bych se taky zahlasnit. Ty vole, co to je za rozlišení? Tady.
okno. No bez okraju. Tak, už se to srovnalo. Už jsem velice rád. To prčic, tak už se dorovnej. Já z toho vystřelím. Kanon. Jo, ale dej si to z těch uší, ať je rozumě, díky. Já jsem měl třeba, já mám třikrát, jakože asi tak třikrát větší oběd než, večeř než oběd. No. To jsem si koupil to double cheeseburger, že? Takže to je všechno online, může se připojit na mě, samozřejmě vidíte můj nick. I Matyáše? Sedu? Já ti pak pošlu toho fotku toho hamburgeru, co si dám, kámo. To budeš slintat. Hele Jirko, já tě taky nemám na Steamu, že ne? Já si tě přidám. Já zatím na hamburger nemám chuť, ale. Trošku složitějc. Já, ty mi musíš říct kód, oni to celý předělali. Ej, máš zaplý Steam? Ej, Mejzre. Moment. OK. Tak pak řekni, kdy to. Jakže to funguje? Otevři se Steam a nahoře na Steamu máš takový 5 kolonek. Steam, Steam, zobrazit friend, jako prostě přátelé, hry a tak dej, add friend a ty tam máš takový kód, že vás dočasně můžu invitenout, že jo? No ty mi můžeš poslat ten kód, co tam máš, jo. Takže... A takhle se ti můžu oni to celý předělali. Aha, to je kvůli bezpečnosti. Vážení, vydržte jinak, Mety, já tě tam vítám na YouTube. Takže plus... Kde tady žvejkáš to? Nechceš mi dát půlku aspoň? No, už se to loaduje. A to platí jenom... Hele. Mně to nejde, to je nějaký rozbitý. Jo, už. Takže kopírovat a platí to pro všechny, že jo? OK. Takže kdo si chce zahrát... Jsem tu, rakeťáci. OK, kdo si chce zahrát... Tak posílám CSGO kód, vy si to claimnete a pak můžete jít se mnou. Nazdar. Komu mám poslat svůj profil? To on na Mejzr tam pošle kód, že jo? Máte ho v chatu. Vy si to poslal hodněkrát. Hej na všechny služby, kde streamuju. V jakým chatu, ale... Máš to i na Twitchi. Tam nejsem. No, tak já ti... Pošli to sem, prosím, nebo... Máš. A Jiří. Já mám Matyáš ve friendek, tak to si nemůžete přerespektovat. Jirko, pošli mi prosím ten kód, co tam má na tom. Možná půjdeš za mnou, tak Jirka ti ho neskopíroval. Mám invite. Jo. Takhle. Takže kdo chce hrát, bude hrát, jo. Já vám to přijmu. A kam to mám jako nacpat tady to na číslo? Nahoře máš jo, Steam, View, Friends, nahoře máš takový 5 kolonek. A upozorňuji vás, vykopnu vás, pokud se nebudete chovat, jak se máte chovat, jasné. Se můžeš mít úplně easy. Ve Friends? Nahoře dáš, add friend a tam máš, jo, počkej, tam máš, že váš kód uživatele a pod tím máš enter jo. kód a tam zadáš ten kód.
To je docela cool. Oni to celý předělali, že tak tam čas. Máš to tam? Mhm. To je docela easy, hele. Vidím. JSS. Takže můžete se napojit na mě. No a pak pokud máte... Počkej, a cože budeme hrát? Co jsem si koupil? Komplet. Toto. Kompečák, no. Já jsem si koupil toto. Tak co jsi připravený? Jinak vážení, nemusíte si kupovat Prime, Aha. protože pokud dostanete se na nějakou úroveň, tak ten Prime dostanete, jo? Když nečitujete. To je tvoje To je hloupost. poděl. Ne, nebudu. Čekám na každého, kdo se chce napojit, tak může. Takže, pozvánka. Tak kdo se chce napojit, máme jenom jedno volný místo, ne? Ne. Jestli teda Matyáš jde. Hej, ale Matyáš si musí nejdřív spravit mikrofon, protože to jako kdyby byl vedle jaderné elektrárny. Tak bych chtěla, no. Něco bude tam úplně praská. Lupe, no. Jo, už je tady ten Portes, nice. Všichni až na Matyáše, jdi si koupit CSko. Všichni až na Matyáše máme Prime. Jo, a tak počkej, tak to nebudeme hrát z Neprime, ne? Budeme tam mít cheatery. To já nechci. Jirko, ty tady seš nebo nejsi? Já tu jsem. Hele, já už se pojím. No Martine, Zhruba. máme jedno volné místo pro tebe. Jo. Prej, jak jedno. Však mají být dvě. On se přibyl ten Portes. Jinak káčkem se mluví do hry o Mazere, pokud to ještě Já to měl nastavený někde jinde. To dokonce, tyjo. Gold Operation, ty kráso, kámo, to vypadá. Stejně to někdo bude muset leavenout, nejspíš MJ. Já bych řekl, že MJ má malý level. Má 5, no tak dobře, může Prime. Já může to. Ty on se hraje zase nějaký ten, jo? Profi, vole. Major. To se, jo. Tak já si tě přidám. Super. Tak můžeme startovat. Ty vole, já jsem přišel Vorang. No, Blik. Já jsem také přišel Orang. Kdo to je, vole? Zumbas Band, vole. Hej, počkejte, co dáme za mapy? Hele, musíme to nějak omezit. Mirage. Ne, počkej, tak dáme víc, jo? Dáme Mirage, Inferno, Dust, Cash. Mirage. Jenom tak Inferno, Mirage a Cash bych dal, a Dust možná. A Dust Dustat nechám, Cash nenechám, Doky nenechám. Vertigo vypni, no. Office, ještě Office a Agency dej pryč. A ještě Office, kámo, bych dal pryč. Office. No. Jo. Office Agency a tak bych to nechal. Možná bych klidně dal i ten Overpass. Počkej, nemluvte jeden se druhým, Ne, to dáme. Už zas nemáte obraz? Inferno je v cajku. Bože. Overpass klidně, mi to je jedno, hele. Díky Béďo. To tady jsem nehrál, no, takže ani jakože neznám. Takže, já to nechám takhle, on si to něco vybere jo. a zdar. Nebo se nikam nedostane. Doufám, že to bude train, vole. Já jsem to nehrál kolik, ty vole, jak dlouho Portosy? Tak jdou. Jsem to nehrál rok, jako. No, minimálně zhruba. Ale... Surak. To tam nikdo nenapsal. Neumíš napsat aspoň penis? A ty až co to měl znamená? Jo. To jsem já nepsal, to psal ten Portes. Žádný sprostý věci. Hej, nevíte, prosím, někdo, jak na Discordu se zapíná ten widget, kde potom ovládáte Discord, když to když streamuješ. A máš streamovací režim, ale já ho nepoužívám, protože to je... Ale ne, víte, co myslím, Jo, ne? že máš, jak mluvíme do hry. No. Jako... Co tady myšlíš, že No, abych si mohl teďka stlumit to, že jo, ale třeba někoho. Všechny hráče, to je úplně easy, klikneš až ve hře, na něj klikneš pravým a dáš stlumit uživatele, nebo jakože... No. Ano, ale nechci minimalizovat hru, že jo? To nemusíš ve hře, prostě můžeš je tam mutnout. Celý. No jakože ty jich chceš minimalizovat, nebo...
Ne, tam je takový jakoby widget, který si zapneš, když jsi ve hře, abys viděl Discord a mohl ovládat, abys nemusel minimalizovat hru, že jo? A teď nějakou klávesovou zkratkou. To musíš mít otevřený prostě jenom Discord. No to mám, no. Já jsem to měl nějak, ale že to musíš mít... Ale víš, co myslím, ne? Já vím, co myslíš. Že tam vidíš dom... Jo. Ale nevím, jak se Už to mám, hele. Musíš dát nějak... Já už to mám. Na začátku, OK. Jak to... Nevím, vole. Nemluv do hry, nemluv do hry, tyjo. Nemluv do hry. Je to shift a něco, vole. Budete poslouchat moje je to shift. Jo, já to mám na tom i na mutu, no to je jedno. Takže pánové, jdeme si pro vítězství. Hele, náš team leader bude Macer, každý před začátkem kola bude říkat, co budeme dělat. Okay. To znamená, že Macer řekne třeba, takže teďka bude Jirka házet flash na short, Matyáš půjde na long a já půjdu chcípnout. Ten ani neví, co je long. Zapomněl, já jsem to zapomněl normálně, jakože tyjo. Já vím, kde je. Tak Dust třeba znáš. No, Dust si pamatuju, ale ty... Já znám Mirage. Jo, ale víte jako, že jdeme s tím, no, s Neprimem, vole, Matyasem. No, protože to asi tak dlouho trvá, ne? No, budeme mít cheatery, no. Co jasně? Matyáš, když se kopec. Kolik stojí? Hele, když dobře budeš hrát, tak tě to nebude stát nic. Jinak stojí asi 4 kg. To je na Pikachu, no, protože máme display pram a tak to si vůbec nezahrajeme, hoši, no. Já jsem normálně teď hrál, jsem nenáročnej a minutu před hrou jsem dal tak 5 kg AVPčkem. Proti botům, ne? Tam byl to nebyli botí. Jsme měli dát komunitní mapy, tyjo, nebo něco takového. Já tam asi přidám ty ostatní, protože koukám, že to tady bude dlouho trvat. Nebo ještě chvilku počkej, když to nevypínej. Kdo do toho funí jak z medvěda zadka? Matyáš. Já ne. Jo, ty do toho funí. Já to slyším taky. Já taky to slyším. Train, vole. Zrovna jsem klikl, kámo, na to, aby nám to spustilo. Škoda, že nemůžeš se připojit, no Mety, neboj se, ono se to protočí. Takže jdeme na train, boys. To je špatný, kámo, tady tu mapu neznám vůbec. Train? Tam jezdí vlaky, víš co, a Maser to tam vždycky vypraví, ale akorát nikdy ten vlak neodjede, takže... No. Neboj se, nikdy... Jak neznám train, vole, train musí znát každý, že jo, Macer. Macer bude náš výpravčí, vole. Jednu píšťalku do zadku a jedem. Pokud nebude mít spinbot nebo rage, ale bude mít aimbot, tak se dá ještě zabít v pohodě, ale pokud má spinbot nebo rage, tak prostě nemá šance. Počkej, rage má krteček, jestli mu ho neukrát, tak budeme mít výhodu. Dobrá, nedržel jsem to a nepamatuju, nevím jaká bude kvalita a kolik bude FPS. Ty vole, co ti jebe CSko? Já budu úplně špatný, já už to vidím. Maser vás dovede k vítězství, tak jo. Ty kráso, hej, můj aim je jako kdybych stříkal na zeď. No, já jsem blbý, já jsem nikdy nehrál train na kompetě, takže rip. No nevadí. Já jsem taky nehrál train na kompetu. To je pohodička, jakože ty vás jsem nehrál CSko 2 roky, kámo. Jako původ, měsíc, dva. Teď se strašně divně hitujou, kámo. Když jsem to hrál na výměně, tak jsem vždy prehral. Hej, budeme mluvit do hry nebo na Discordu? Musíš být lepší výpravčí, vole. Drž hubu, kebab, a začni střílet. Tak ale... Mirage tak poznám, hej, aj Inferno sa dá, ale train. To ještě neznáš tu starou mapu Snow, jak bylo na 1 něco? 1.6. Jej. Ježiš, já jsem 1.6 hrál 1.6, no. Goučko. To jsem hrál do toho, když jsem měl goučko. 40. Hlavně hoši za zábavu a do smrti, jo. Jdeme na to. Okay. Takže počkejte, Macer bude udávat
takže co máme dělat, pane Macer? Jo, já jsem neměl nikdy. Macer je náš taktik, vole. Nechceš přijít na Discord? Bylo by to dobrý, no. Jakože já jsem zabudl své heslo, víš, jakým psát. Já už ho zabudnu tolikrát. Jiný kámo bíhope. Tak pojďme na peško, no. A Ser jako správný generál dovede muže k vítězství. Mike to flash? Já vůbec nevím, jako co tam jde. Tvoje teďka to vypadalo, pojďte, že pojďte, jsem dal už jdeme. hlavu. Typek na sajtě? Ty vole. No jasně, potom do toho. Super. Nandet. Vzadu je, jo, vzadu. Tady byl to. Kolik máte FPS? Takže minus 20? Jo, 200 Jo, plant tím, Maser. Plant. Nie, ty neplantuj, nemáš bombu, dobré. Sorry, já jsem si myslel, že jsi žlutý. Věc plantní. Dozad. To nikdo neviděl. Tak chcete mluvit do hry, nebo co? Kámo, hej, mám minus 60. Boha, já mám 2. Máš tam ten malou, ten je na 2 hity. Já mám 1. Kluci, klidně mluvte do hry, ale ať se to tam nevrací. Boha. No, 30, v jednom hitě. Byl na jeden hit, já jsem nemůžu. Hej vole, mě to sere, tak budeme mluvit na Discord, nebo vole? Hej, buď do hry, nebo pojď na Discord, klidně ti dáme šanci, jo? Však jako... No, vyzkoušám. Ale vem to přes V dnešní době má kurva každý Discord, ne? Čím se to dává? Co budeš moct zjistit to heslo? Jinak mám 20 FPS, takže rip. Tak si stáhni postprocessing a nefuň do toho. Kdo do toho funí? Za rohom. Ty. Jdeme, proč si zastavujete, vole? Hele, zbraň. Hrajem s medvědem. Pěkně. Nice. Jdeme, pojďte asi sem. Aha, vůbec nevím. Bacha, to bylo týklem, no. Za elektrikou je. Down. To už jsem se, že ho nedáš. Já už to taky viděl na okurky. Tady u mě. Yikes, nice, kámo. Jsem úplně viděl, jak ten spray šel pryč. Hej, dropni mě to, vole, Macer. Tady Ty máš hajzle. to je moje. Prosím vás, dejte si ten mikrofon od toho. Dej mě ho, hej, pošli mě ho, hej. Zum fahren, vole, pošli mě ho. Commission. Ne. Jo, dík. Jsem to normálně se skinem, že to jsem na tom prodělal. Počkej, a kdo teda funí, vole? Já nevím. Matyáš, kámo. Já nefuním. Matyáši, jak to máš daleko od nosu? Půl milimetru? To nefuním. Hej, vole. Jirko už zajedl Big Mac, vole. Ne, ještě ne, to bude asi od Jirky. Hej, prosím, nemluvte každý jinde, vole. Protože já to taky slyším a to je plná blbost. No, Macer mluví, vole, totiž in-game. Tak co máš to? Nice. Nice. Super. Přesně na čas. Kdo se připojil? Je to vůbec on? Portes, jo, Portes. Čau, čau. Čau. 6 killů. Hej, vsaďte se, že on to teď tady pušne tam vzadu, nevím jak se to jmenuje. Side. Super. Side. Mám 2 FPS. Bacha flash. Tady, hele, počkejte, ticho, počkáme si tady. Tak smoke, sorry. Pěkný smoke, no. Flash. Já tam běhnu. Počkej, já vám to flashnu. Jsou tam dva. Já jsem to věděl. Jeden vepředu, jeden vzadu. Děkuju, no. Já mám 2 FPS, poha. Já jdu si. Jeden je down, jo, takže...
Ten má 50. Pěkně. Bráška, mám lepší skóre, já to mám 2 FPS, to je super. Tak to máš dopředu, ne? Posledný, jsme 2 na jeden, to dáme. Nice. Hej, můj cíl dneska je, abych byl před Macerem. To mě stačí úplně. A teď seš přede mnou. Byl bez vesty. No tak ale na konci, že jo. Hele, pojďte teďka za mnou, hele, šlapky a budete mě krýt, víte co půjdem. Já nevím, jak se to jmenuje, asi Ačko, ale... Ačko je jakože... Hej, co do mě sešeš, vole? Sorry. Tady, hele, jdeme semka. Na teammatech žou, když hraje furt ty nenáročný, tak on... Sorry? Který kokos? Tady je úplně čisto, ne? Low. Piču, co je? Máte... Pojďte mi pomoct, vole. To plantuje. Tak hej, vy zdrhnete, vole. Tady zatím. Sorry, já to hovorím tady. Zastav ty jednu vejce z puchlet. Neříkali jsme Ačko. No říkalo se, no, ale... Já jsem... Jedno, vyhráváme, to je hlavné, nie? Hej, já jsem toho Sávka zabil za letu. Jo, já bych potřeboval droboši, jestli máte někdo hodně peněz. Tak počkej, jo, to je moje, jo. Chceš? To je moje. Já si od maséra. Tebe čo byl to vypo? Hej, train není špatný, ale. Teď je dobrý. Je jakože zlá mapa, hej, ale je to na FPS-kách mapa. A já čo mám 30 FPS pri Miráži, tak jako ryb. To je něco pro mejstříka, ten má hodně FPS. Já mám 60, přes 60, 70, když se nehejbu. Ale vy máte poriadne počítače, já to hrám na notebooku, No, který je ještě 5 rokov ale starý. já jsem to hrál na 98. Já ti prosmoukuju cestu. A ono by to bylo dobré, ale já MC dneska nestíhám nety. Plentuju, hoši, plentuju. Kde byl? Nahoře, na tom dřevě. Před Portesem, dal jsem moje vypo. Nalevo Portes, nalevo. To by se tu sekáš prase, kámo. Dvakrát je ten Mazera. Jak já se mi do toho vlezí, bože. Pojď to dáš! Tak vole, co děláte? Ani. Takhle tam musíš běhnout. Však on to defuzuje, ale hoši. Bomba, nemapy, bomba. Defuse. Nice. Já ho neviděl. Hej, ale proč jdete na Ačko, když jsme měli bránit bombu? Ten Vipo? Mám brát Vipo? No, jestli s ním umíš. Ja som akože AWPčkar. Jasné, že s ním viem. Preto tam mám aj najdrahší skin zo celého inventára. Hej, my jsme položili bombu a vy se rozutečete na Ačko. Byli na začátku, že jo, protože splentovali já. Hele, donate byste mi mohli dát, ale už je pozdě, co? Nemám Kevlar. Si jeden má AWPčko, hej? Takže Vipo versus Vipo. No tak já můžu zabít AKčkem, mě to nedělá. Neviem si prečo hrám s Vipom. Lebo je to na diaľku, nie? Hej, Kde byl? žebřík. Záda vám jde. Ty na čaty. Záda. Jak No, záda? jak jsme šli od spawnu, ne? Záda dole? Dobrý. Jsem mrtvý. Nice. Kde? Musíte říct? Dole? Plant, někdo plantujte. Žlutej, kámo, kam chodíš, Matyáši, plantni. Ty vole, tam odchází někam do... Nice. Tak to bylo hodně pomalý. Pekne, Se zabiješ, jo. Já jsem se zapil s Vipem, vole. Jak tě mohu zabít? Já jsem se zabil sám, vole. Jak? To nie? Já jsem skočil, vole. Já, jak tak jakože teďkom hry Vipo, no. Dobrý. No. Tak
pak až Mason nebude mít to, v AKčku vyspamovaný, jakože nebude mít žádný náboje, tak prostě bude bez gany. Ale nebudu. Jede bomba, halo. Kam jdem, Bčko? Je tam pravá strana. Ty vole, já věděl o něm. Toto zase začíná. Jo. Ta bomba, halo. Kde je, napravo či naľavo? A když jdeš na Bčko, tak vzadu, v průchodu. Sorry, Matyáši. Musí skápat s bombou? Jajks, kámo, já jsem vůbec nevěděl, WTF. A Matyáš, kámo, on zase chcípl s tou bombou. Ten další je na medu, nebo jakože tam u toho... Jenom další je na medu a ještě ten další, ten bude na pampališce. Na medu, no. Jo, jsem rozuměl na medu. Tak já neznám tady žádný spot. Čelíčka. Na medu. Ale to nevadí, Třeba můžeš tomu říkat třeba někam. med, to si zvyknem. To jde vidět, no, to je FPS, tak vidím, jak se sekáš. Mám šancu prežiť, tak som to vypol musel zahodiť. Hovorím. Ještě přes tu stěnu, ne? Zkusím si. Jakože, kdyby to bylo na pár metrů, tak jakože... Nemáme prachy. Parádny nákup, chlapci. Tak Jeden můžeme autonubu, jít pak, druhý AKčko, ďalší Mac. Další nič. Já taky naběhnu, kámo, s bombou tam, ne? Budu jak... Běž. jak Bomba nemôže ísť prvá, takže prosím ťa za tú bombu, no vidíš, a jaký šikovný. za chvíli si. A vlastne ty si Gold 2. Spam, kámo, před... No nice, tak... Jakože... Keď ste pri mne, tak prosím vás nesprejujte, bo RIP FPS-ka. Jo. Čo mal za gun? Budu vidět, Scouta. Máte mega velkou výhodu. Prečo? Kryjte mě, on tam Kde? vyskočí, kámo, já mám 3 hápka. 50. Ty záda. Modrej, jo. Až žlutý, ať jde... Nice, tak to je taky loupá, kámo, to je zase já. Do prčic. Borec to rašuje s autonubou. Tak to jo. Jo, já si vezmu okurku, budu to po něm házet. Byl tam. Pálne, že jedno FPS-ka zabil som ho, neverím. A posledný má koľko HP minus? Jak ste mu boli niečo dali? To nevím. To já jsem mu možná něco ubral, ale nevím. Byl tam. Tady úplně vidět to jedno FPS, no. Nechápu, jak si můžete to. To jo, no. Ale ja hrám iba Mirage a on je casual. Tak si stáhni postprocessing a to všelijaký skáče na- blbosti a napiš si příkaz a nebude ti to zlobit a já mám ten příkaz jako. Já jsem to stažil dozad a Matyáš nechápu, on se vezme nejdražší zbraň z celé hry Jo. a chodí na To je blízko. smutné, že som to dal. On chodí na blízko. Haha, děkuji. Kámo, a ještě má bombu. Hej, já bych pokempil tady to vzadu, jakoby, jak jdeme rovně, a oni tam vždycky jsou aspoň 2 týpci. No, jeden je na Matyáš, žebříku. že máš bombu. Chodí žebříkem. A nebo bych to normálně... Aha, tak mě padlo CS. To je dobrý. Som si reálne Můžeš- kúpil scouta, no super. A čo bomba? Ty máš bombu? Hej, já mám bombu. No jo, já se zkusím napojit, že jo, To zpátky. se napojíš. Čo, a ty, sorry. Nebo... Tak pojď. Nechoď, shiftuj, jo, modrej. Je tam, pozor. Teraz skočiť. No, sorry. Vypršelo připojení. Som si mohol zobrať tvoju ganu, čo si mal akačku asi nie? Jo. Už se pojím. Fuj, já se selek! 20 hápek. Jsme ta skupina, ty Tu vole. máme čisté. My tu máme Bčko čisté. Jo, na Ačku, šel jsem Kčku a je tam bomba. A je tam ještě jeden někde. Tak ho vyrašuj, kámo. Vyrašuj ho, ne ty vole. Kámo, já to Dá bombu. dozad a Borec to neví už, je nice. To radši pistolkou, nevím jakože, jestli tím... Už jde. Kuče skoupneš tak... Ste mu, ubrali ste mu volačo? Nevím, já ne teda. Prošel okolo tebe. On šel přes jejich spawn, jo. Míř na koule a pak se trefíš do hlavy. Hej, ale ja som nevedel, že mám ten mod zapnutý, ten, jak sa volá, neviem.
Já už si Však hrajem non-prime, že jo, okej. Pojď Iko. Matyáš prostě si tady nakoupí třeba nejdražší guny a pak má $2. A co jako, tobě to vadí? Tak jakože bude se z něj koupit. Tak jako ke autonobu, vážně? No, Si koupíš keď. nedá ani jeden kill, kdyby něco. Pojďte na bičko. Chlapci, pojďte na bičko. Zelený a maser. No, maser jde. Jo. Zelený. Oni to pušujou tady. No. A už já chci bránit, to bečko Hej, je nevidím. tady. Cože, on to ví, on ten týpek ví přesně. Nás vidí. Jde vám dozad, jo. Zabijte ho, kámo. Hej, jsou tady dva. Ty vole, já si to nepřehodím. Jsou tam napravo, za vagónem. Na sajtě, druhý, na sajtě. Nebr, vole. A minus 99, ne? Vláda. Dostal. A to se nedá. Otevři si konzole. Dal som mu 28 v jednom hite a druhému som dal 50. To bych jí dal asi 4 v eko, jednom co? hite. Dáme eko? Pojďme eko. Já bych šel další hru. 5. Jako Matyáš, Prajem si, jako, Mika. nevadí, pokud to nebudeš vědět. Pojďme teraz na Ačko, nie? Jo, nemá Ačko, oni tam polezou na Bčko, takže. Víš co je jako teda, Matyáš? Co? Eko je, že Hele vole, nekupuješ nic. Fortnite, tam bych vůbec nešel, tam je ten týpek, co určitě háčkuje, čárkuje, vole. Poj. No, vidíš, a zase, to je u toho. Já jsem skápal už, ne? Nie. Už to vyrašoval bych ho. Já jsem nevím. Jo, a další. Pryč, vole, puste mě! Hej, vy jste buzný! Kdo to tam blokoval? Byl asi Matyáš. Ne, protože on má nejméně HP. A další mi vlezu do ránek, kámo. Hej, všichni tam byli, hoši, všichni tam byli, Jo, oni normálně. nás snad vidějí přes zeď, ne? No tak víte, hej, Matyáš už tam nehraje, protože Chlapci, vole nemůže non-prime. vážně hovorit přes hru? Eko, to musíš mít 2000, no, Borec má 1900, nice, dobrý eko. Vážně hovorit cez hru, lebo ja potom budem mať viacej FPS-ok a môžeme mať väčšiu šancu na výhru. O to nejde, však je to sranda jenom. Ne, my nehrajem. Čeho mainstreamu? Jo. To hrajeme jen tak jakože jo. Ale já už se asi chtěl prát. Jenom aby jsme se cítili jako pro playeři, víš co? Jo, když mám ten Prime, tak ho musím aspoň oprášit. No ale nemáme Prime právě, Ne, já ho mám. No já taky, ale toho jako nemáš, stačí, aby jeden ho No já neměl. vím, že ho nemám, tady máme šikáry. Tady někdo rašil. Jasné, s VIPom tam do bo... Já jsem ho sejmul. Já jsem dal hit, no. Aha. Komunikace žádná? Komunikace zamrzela. Ty máte až hlavně kámo, se radši když tak nic nekupuj a kupu radši. Jak do něho furt jede, vole, ne? Taky Mejstříku, já ti hodím něco, jo, ty máš prachy. Já mám, ale nebudu nic kupovat teďka, akorát vybavení. Proč, vole? Nakup si ty šmejde, ty vole, ty vypadáš jak nějaký ruský borš. Jo, nekoukej mi na pinďoura s prsama dole. Bombu tady zahoďte kámo, tady do rohu někam. Nice. Počkej, co? Hej. Co je? Já jsem dostal hlavu. To letělo přes zeď, ty vole. Zápka, že jo. Pozor. Nice, to byl třeba oheň, kámo, že mě úplně zablo. Chlapci, jasno, teraz už mám normálně už 30 FPS. Počkejte, já to flashnu. A jdeme. Dozad vám jdu. Dozad. Jak dozad? Dozad vám jdu. Jo, Nice. jdu dozad. Pěkně. Kde je? No, skvělý. Tak schválně, jestli tady máme cheatera nějakýho, jo. Nice, pěkně. Jo, já ho nevidím, kde je? Není tam už. Mejster hraje Dust 2. Je to 2v2, kámo. Jo? Budou tam 3. Čím mám na týkuj, kámo? Oko. Jajks. Kde? Napravo, pravá strana, a jeden je a levá vzadu. taky. Nalevo, za vagonem. A pravá, Ještě hned mrtvej. blízko, na blízko. Kámo, já si dám ace, kámo. Ace. Hej. Až počujte ma? Jo, počujem. Jo. Lol, zabil jsem všechny. 27 killů, likes. To dělá ten McDonald, jo.
Jsou v tom kraví hormony. Pušky. Třeba tohle, teď je to... Kam jdeme, hele? Ačko? Jo, jdem Ačko. Jdem Ačko. Halo? Já tam vběhnu a řeknu... Pojď Mejstříku, počkej, já ti ho smouknu. A běž do toho smouku, hele. Běž tam. Počkej, kam jsi to hodil? Tady. Tady, kámo. Jo, je tam zatím. Pozor, zákaz vjezdu. Nebo co to je? Obíhá nás záda. To je, co ti jebe? Tak on tam nebude. Docela hloupost. Je úplně až vzadu, uprostřed toho tam byli. Mě sundal. Levá. Je na druhé straně za zdí. Z pravé strany. Zboku ti dozad jeden. Co to bylo za kotrmelce? Já nevím, ale jeden z nich je prostě zapnutý, ty koko. Je? Ať jdem kam jdem, minimálně. Jako... Nesmíme hrát tady ty non-prime hry, vole, to je stratačat, to je jedno. Vole, víte co si vezmu negav? Negav? Nebo nuba zbraň. Že negav, vole. Jášovi úspory $0. Koko, co jsi to koupil? Ne, to je nuba zbraň, toho si nevšimne. Infinite. Hej, za tebou, Mejser, vole! Já dělám si prdel, jsem já. Dá, tady máš zbraň, ty vole. Počkej, vypadni! Jo, teďka mě zapijou. Zase se tu zamotal. Teď jim je za zádama. Odkáď? Daj jsem měl pravdu. Tenhle je zaplay. Tenhle RB je zaplay. Jo. Jajks, kámo. Ale my vůbec nehrajeme týmově, vole. My vždycky se někam rozprchneme úplně. Ne, já si budem koukat stream potom. Co počulo. Nice, za CTčka je to mnohem Já jdem na Bčko. Já jdu na Ačko. Tak já jdu s tebou. My půjdeme Ačko a vy jdete Bčko. Kam jdeš, Mejstříku? Já jdu s tebou. Ty kokot, pravej western, hele, tak s tebou jdu, kámo. Já jdu Ačko. Kde jsi, že tady jsi? Pojď. Nelízej mi zadek. Zmrzlý máš. Olízel jsem ti defusky, vole. Tak já už tam běhnu. Tady je to čistý. Pojďme spolu, my oběhneme je. Pojď, Mejstříku, sem. Pojď, trhej, Mejstr, trhej, vole. Tak kde jsou? To píči. Mrtvola. To si nemusíš přibít. Pojď, vole, naběhni tam, vole. Napravo jsou. Dvaj. Jsou na Bčko. Aha, to je Bčko. Ježiš, to nedám. Já mám na to krátké nohy. Tady bro. Já se bojím, že bude tady. Pojď do ražo. Jsem měl lak. Běžte tam dohromady, ne? Pojď! Jo, dobrý. Dělej, defusing to. To nestihnu, vole. Já měl defusky, tak jestli se sebral. Kontrol a vyskoč, jo. Nice. Ale rozdal jsem si tam nějaký hlavátory. Jo. Možné. My jsme jí s Říkem si dali, vole, kokot takový maraton, vole, že? No. Teďkom půjdu Ačko, protože, že Bčko to budou střílet, protože to jsou prostě... Ale musíme se rozdělit tak, aby jsme si nelezli do rány. No. Jo, kámo, že já jsem nemohl nic, že jo? Tady prostě jeden spolu... Pojď, kámo. Hej, já jdu sám na Ačko, hoši, pojďte pomoct. Běžím za tebou. Tak prostě... Jsem tam... Nalevo, Gudi, jo? Matyáši, nalevo se drž. A nechoď tam. Nebo, jak to je? to znovu Bčko. Nalevo, kámo. Určitě? Ne! Ne, je to Ačko. Jsou tam dva. Já jsem hluchý, jsem jich počul na Bčku. Bych hodil ten granát líp.
No, Tady, že? tady. Oba by měli být na čatý, druhý běží na Bčko nejspíš. Třeba Matyáš mohl umřít jako kámo. Toho na chatýho jsem ti dorazil. No, viděl jsem. To chci, aby se Matyáš kup se scoutku, doufám, že se umíš trefit. No tak to už jedno. Scoutka je co? Jmenuje se... Jo, nevyjádřuj mu. Je to levný AVPčko. SSG 08, levný no. A musí, to musíš Pojď. Pojď kámo, nenechávej mě samotnýho, kam jdeš? Já to beru opačně, oni tam budou stejnak na stejném místě, takže jako... Okay. Jasný. Tady hele, zakempíme to normálně, neukážem se vůbec. Byl tam. Nechcíp na granát, jak to? Papík, kámo. Matyáš cípil jako první. Je tam napravo. Na Ačku. Tady půjdou. Dole jeden? No, lava. Vůbec nevím odkud. Pravý vagon, Ačko. Plantujou. Pěkně. Na setečku. Uj. Leze. Nice. Za tebou, vole. No, Zkusím defuse. pravá strana. Mám defuse kit. Ne, pravá má, teď to, ale... Hoši, když jsem to říkal. Tebe se to... Nice. Stíháš to, ještě stíháš. No, nestihne, ho tam nevyskočí. Jo, tebe tam vyskočil. Takový kachňák. Co si mám koupit? Scoutku a A to je v čem? Samopalí? Kámo, ty vole. Tak to je byla VKOP, kámo. Jak se to jmenuje? To by bylo popičí, kdyby skal byl samopal. SSG 08, prostě jako vypal levný, stojí 1700, pokud to chceš, kámo. Jo, aha, to s tím hraju normálně. No, tak se ptáš, jak se to jmenuje. Ne? Dobrý, já se ptám třeba, jaký to byl chleba, že jo? Jsou... Ty to rašuješ, jo? Hej, napravo u mě. A má bombu, jsou tam oba. Aha, jsou tam všichni. Pozor! Jo, kde se tam vzal ze zadu? To jsou štětky, vole. Jsou v tom rohu pravým. Úplně vzadu. Počkal bych se. Ne, napravo. Kurva. Oni můžou jít dozad, že jo, ještě nám. Už žlutýho. Okay. Hej, zkuste nerašovat, prostě, aha. What the fuck? 61? Hej. Nesmíš umřít, Tam minus 61. To bylo brzo, podle mě. Jo, bomba je tam, hele. 41. Bomba tam spadla. Můžeme to zahrát na čas, klidně. Jo, vydržíš minutu, ok. Je tam poslední aj. Jo, musíš tam, do rohu. Vem ho z druhé strany, on o tobě nebude vědět. Ne, tady má dobrou pozici. Pokud se nerozhodne jít na Bčko. Půjde mu záda. Já bejt to, tak bych to vešel potichu a nebyl bych slyšet a pletnul bych bombu na B. Jde na Bčko, no. Šel na Bčko asi. Určitě. Jsem se zabít hlavně. Je pěkně obešel. Máš ho za zádama. Kouřepu. Tam se dá položit. Ty mejstrový kóly jsou hustý, co máš za zádama? Jsi úplně jinde. OK, jdu Bčko a někdo nechoďte Bčko, Matyáš, tedy Ačko. Já půjdu vanu. Pokud používáš mapu, tak se vyznáš, jo, prostě, to je jak realita. Go. Ho. Jak mejstřík je vždycky nerozhodnej, kam půjde, jo. Já čekám, kam se rozprchnete vy, protože když se řekne, že se jde Ačko, tak se nejde Ačko, no. Žádám, že sem tak náhodou nikdo nepůjde, kámo, jinak já sejmu tím vypem, ty vole. Já s obejdou. Hore ti jde. Ty vole, nic nemá. Aha, no kámo. Odkud jsem dostal, Pravá strana. Mám bombu. Nice. Hore jeden. Krytý bombu. Dole? Jeden. Nevím. Nice.
To Bčko, půjdu Bčko. To je kunda. Je tam nalevo. Já vím. Tady má málo, zkus se čupnout a přes kole nějak. Tady je nahoře ještě jeden. Nice. A teďkom toho cápka. Je to 1v2, kámo. Ne, 3. On je tady. Má 40, má 40. Matyáš, kámo, ani neví. Nahoru jde? Doleva. Má 40, kámo. Bčko, vidíš? Tudy běž. A pistolkou radši. Ale on se netrfí. No. Klikovat, on tam bude házet myší. Nevidíš ho? Nice, kámo, nice. Ty vole. Co to tam dělá? To je rád, vole, na počítačích s kličkou, vole. On se ho prostě lekne, on se lekne, kámo. Jo, to je pravda. Když se leknu, tak to vypadá aspoň, že se trefím. Jo, na Pojď mejstříku, kde máš, jo, on se ho prostě lekne, kámo, nice. A vystřelí prostě do vzduchu. Joj. Tak pojď. To je svině. Hej, máme tady na Ačku. Down. Pěkně, ještě tady máme 2. Já na to sedu na to! Máme tady ještě 2 boys. Ale nevím, kde je hochu. Ale nebude to Ačko, běž to zpátky. Je to Bčko. To je jeden. Nice, tak ten... Bomba, pojďte si jednout bombu. Jo, asi bych měl po žebříku, co? No, tu je. Kde je? Ty kokot, sorry, vole. To zbyl ty? Flashuju ti to. A ty kokot! No, dobrý. Nice. Já jsem se otočil na stěnu a jsem viděl, tak nice. Já už si do toho dávám zase, dostávám, hoši. Chcete někdo drop? Tady máte. Někdo vzal AKčko, vy kundy, kdo to má? Matyáš by teďkom třeba ušetřil 3000, kdyby si vzal tu ganu, co tam leží. Mohl bys s tím někoho nahitovat. No, to by mohl, no. Mohl si koupit Kevlar, no. No, on to ani neví, v jaké kolonce to je. To je, Kevlar vole, je... to je záchranná vesta. Tak to, kámo, to si už nechci radši to zbraň... Halo, čím se ví, ale já se jenom tam. Gčkem to vyhodí. Gčkem. Kde jsou? Ne, Jsou tam... fakt musí mě zabít. Down. Pořád. Jsou na Ačku za tím prvním vagónem nalevo. Mám 3 jsem sejmul, volové. Mapa. Flashuju přes vlaky. Za mnou, už je tam, už je na plentu. Ačko, vole, hoši. Běžte spolu. Ty kokos. Kde? Nevím, ale... Byli tam... Ne, tady byl jeden, už je poslední, byl na Ačku. Dozad, kámo, kdyby jsem to věděl, ty vole. Jajks. Přesně tam Portes to dá, vole. On nezabije, že on musí to sekat jak prase. To může plentnout úplně v pohodě, že jo? Protože je zmrt. On to obíhá na Bčko asi. Jo, bude na Bčku. Jo, slyšel jsem stepy, šel na Bčko. Mamíř, je za tebou. Ne, teďka bude nad ním a stát mu na hlavě. Pravá strana. Vepředu někde, ne? Nebo mezi vagóny. To bude asi Ačko teda, no. A nebo prostě volkuje. Time count. Jo, to má vyhraný. Plentuje, no. Nestíhá. Pěkně. Ty kokot. Zkus seknout to AKčko. Napravo. A co? No, nice. Matyáš, kdyby něco, tak equipment, tam máš Kevlar vest a Tak jsem si to vzal, Magore, debile. Bude si koupit shotgun. Co jako? Vy dva jste úžasní, jo. Co jsou bráchové, ne? Že, vole. Pojďte prosím někdo Ačko se mnou. Jo, běžím. Sorry. Ačko čistý. To jsou B. Ne.
Sorry, jo, to jedno jsem ti vyhrál, ale takhle. Bomba, pojď si jednu bombu. Jeden dál na Ačku. Mám málo kámo, mám minus 44, on jí chce vzít. Prčic, tady nikdo není. Všichni tam jsou, pojď tam. Pojď si jednu bombu, pojď si. Co to bylo, vole? Budu házet flash, jo? Kde to je, kde to je? Ty jsi tam pan Flash? Kdo mě flashil vybuzný? Jsem říkal, že budu házet flash, ty vole. Ty máš žer, ty kunda. Ty seš Musíš házet dobře a ne přeteráče, kámo. Mám ho. Oj, kámo, jiný flick, kámo, mejstrka, kámo. Security byl mě to zabil. No, vole, já jsem ti koupil. Kámo, jdem vyhrát, easy. 38 kg, kámo, za chvilku budu mít overwatch. Co? On hodil nějaký flick macer, jo? Jo. Ty vole, jsem se tam otočil, koukám, kde tam je a přemýšlel jsem, jestli tam vůbec normálně může být, že jo? Pan má si premium na Pornhubu, že hodil takový flick. Hele, minule tam kvůli tomu, víš co bylo na chatu, a nebude ti to vadit, nezabanuješ mě takový velký kondom, ty. Jo. Na, čistý úplně, hele, čistý. Na Twitchi, ne. Aha. Jsou tu 3. Jeden uhořel, druhý na chatej. Kámo, ne, on... VTF, jak se mohli tak rychle umřít, kámo? My jsme to pušli a tam jeden byl schovaný za rohem. Ne, tam byli 3. Tak jdem asi dropnout, ne? Komu? Hej. Já se rusit skautka, to zahrát. Dropněte mi rohlík, prosím. Máte až tedy Ačko, já jdu Bčko se skautkou. A doufám, že mě nikdo nepůjde, kámo, sem. Tak už se rozhodněte. Zkuste kryt ten tunel, kámo. Na Bčku, takový ten napravo tunel. Já budu kryt ten vrch. Takže takhle se semka nebudu moc jak dostat. Modrej, napravo děti. Vím, kde přesně budou šmejdi. Že oni vylezou prostě zprava zase. Tím tunelem, protože oni mají volhet ten jeden cápek. Jo, jsou na B. Jsou na B. Mají na Bčku, jdeme tam, já tam aspoň jdu. Kurňa, tady je to zablokované. Let's go. Kill them all. Kill them all? No kámo, to se tak vyplatí prostě, ty vole. Proč jsem to držel, proč jsem sprayoval jako koko? Nevím. Proč jsi to dělal? Je to bomba. Kde jsou? Kde jsou? No vypadá to, že budeme muset ještě jednu hru pánovat. Je to Ty vole, já jdu na Bčko a skočím na Ačku. Dobrý. Vezmu Matyáše. Můžeš jít ty tvé najetí. Co děláš, majstříku? Přišel jsem na návštěvu. Kámo. No, aspoň jsem dostal nějaký vedničku, tak to jo, jsem rád. Jo, a Maser vždycky dostane akorát tak ponožky, starý. Ty dvě kotvy, vole, tam dole. Hej, Mejsre, neslyším tě tam dole. Co jsi říkal? CSko není tak špatný, jako... Nevím, proč jsem to přestal hrát. A byly tam moc děti. Jo, to jo, ale je to prdel. Když takhle jsi ve full týmu, tak je to sranda. Tak. Jste se odpojili? Tak kdo má Prime? Ne, tak... Půjde? Já mám. Ok. Musíš mě pozvat, ale kámo. Ježíš, to tě mám zvát, to se nemůžeš napojit, už to takhle nemůžu, jo už. Matyáš, máš Prime? Matyáš nemá Prime. Aspoň jsem ho u něj neviděl. Dobře, koupím si, dobře. Kde je ten čučorietka, vole, ten už odešel. Portos. Kdo má ještě Prime? Ještě mě pozvím, Mejzera. Teď se můžeš napojit na mě. Nefuňte do toho, teď je to jako to, kdybyste měli brambory v puse a v uších, tyjo. Hej, to budu asi já, ne, nejsem to já. Někde to má hodně, místo aby si to dal k bradě, tak to má až strčený v nose skoro. Tak počkáte, jak tam seš, Jirko? Já jsem nějak trošku... Zuhn vás banet. Že? Zuhn vás banet. Co? Zuhn vás banet. Jo, aha, tady. Normálně join, ne? Join? Je to otevřený. Jo. Já jsem vám poslal
to, jak vypadá ten burger na Discord. Že mám čas na Discord se dívat. On ho tam... McDonald je hnus, vole. Ty vole, tam vypadá jako kdyby tam nakadil. Tak já se ho jdu dát. Si udělej doma. Radši dej ready. Místo bulky maso. Nice. Co? Čekejte, a vole, nejde nikdo další, nebo co? Jo, nebylo to špatný, Portosi. Portosi, ty máš taky Prime, ne? Čekaj, to je Portos, ne? No. To bylo v pohodě. To je jedno, tak půjdeme s těma, že jo, no, bože. No. A Matias, vole, Matias nemá zas Prime, vole. No, Matias nemá. Zase budeme mít, vole, TikTok. Tak to já dám Deathmatch, když nemá Prime, že? Nebo nenáročný. A nedáme něco jako 2 proti 2. To jsou komunitní komunitní zbraně. Komunitní zbraně. Komunitní servery. Můžeme s Matyášem dát to žlutou. Jak se to zavírá? Ne. Jak se z toho dostanu? To musí být něco takového, ne? Nějaká prdel Jo, taková. jsou. Ale já nevím, teďka trénink se zbraněmi mapy workshopu. Workshop, no. Tam je to jedno, jen se přeházíme a... Takže kdo chce, tak ať se napojí. Jo, už nejdeš, ok, v pohodě. Takže Winter Dance dáme vánoční. Hide and seek. Dáte si něco, že se budeme schovávat? No. No to je jedno, klidně, to může být sranda, hele. Okay. Matyáš. Tak jo. Nebo nějaký gun game, nebo něco takového. Gun game. Hej, tam jsou takový servery, počkejte. Já se zkusím podívat. Tam jsou nějaký servery, kde se to točí, jsou takový minihry, víš co, a furt se to točí. Mám Víte, co myslím. A v cím. To nechápu, Mety. Máš tady pamu? OK, v pohodě, Portosi. Co napsal Portos? Jak dlouho nešel obraz, vážení? Napište. Hele, mám tady jednu mapu, ale vy si ji budete muset stáhnout, můžeme tam mít zbraněma proti sobě. Nemusíme si ji stahovat. Je na komunitě. No hele, zadej, tady jsou nějaký minigame, že jo, to může být docela sranda. Bez botu, neškodní navštívit workshop. Nastav co chceš. OK, tak dáme hide and seek nejdřív a pak vymyslíme něco dalšího. Můžeme to udělat jako kompeťák, ale to je asi blbost. Za hoďku půjdem s váma. Nevím, co bude za hodinku, ale asi bude klasický GTAčka a půjdem za ty prokletý hejsty. A nebo zkusíme ještě ten 5M, že jo? Takže... kompeťák. Nevím, jak je v hide and seeku možný kompeťák, ale dobrý. Že jo, Martine? Co? No, že půjde proti tobě můj syn. Hele, já jdu teroristy, jo? Až tady budete. OK, tak mám jít s tebou, nebo? Můžeš klidně se mnou, jsme 4, takže ty 2 nás budou hledat minimum. Já půjdu s Majsem. Vy teďka já hledám, co jsem to řekl. Mencer. S Menzesem. Hele. Tampon si strč do uší a nech to. To už jsem nehrál, ani nepamatuju. Nevím, jak se to... To znáš, co to je? Jo, já jsem to hrál s klukama, ale někdy jsme měli v plánu, ale pak to spadlo, nebo jsem šel spát, já už nevím, to je strašně dlouho. Ty šel spát. To jak ví, mladej, co? Bože. Počkat, za hoďku půjdu s váma 2 versus 2, mám taky mapu z workshopu, jo? Jasný. Co hraje mladej? Tam to. Nebo ještě nenecháš hrát? Koho?
No, mladýho, že jo? Tak se napoj, nebo se ti stahuje ta mapa. Stahuje se mapa. Tak 1-1, no. Takže pak půjdeš ke teroristům. Jo. Já jsem kdo? Jirko, prosím tě, udělej si něco s tím mikrofonem. Je to fakt, no. Já jsem kdo? No, ty budeš counterterorista. Hanta. Že co už hledá. Nemůžu hledat, když se odsaď nemůžu dostat. To za mnou. Ty dveře se musí otevřít nejdřív. Jsem tu. Jo, vidím. Tak, co je tady vlastně cílem? Cílem, že jedni se schovávají a druhý hledají. A jako schovat, jako že se schováš prostě, No. jo. Jako schovka, no. Tak tady není moc míst, kam se schovat, ne? Já nevím, já už jsem to fakt dlouho nehrál. Ale že ty dveře se nerozcápnou. To je strašně velký. A dá se tady střílet aspoň. Myslím, že jo, nejsem si jistý. A už můžu. Tak. Zařízní ho, vole. Zkus to. jo. Já mám jednoho. Tak to bylo, no však to je jenom jeden. Aha. To mě to ukazuje 2. MJ. No, oni asi nehrajou. Otevři to. To musí prasknout samo. Já tady slyším, jak chodí. Chodit můžou. Tak, ale já to potom nechápu, tak když se máme schovat. Ne my, oni. Aha. Hoši, Já tě slyším, vole. hoši, musíte se schovat, jestli mě slyšíte. Však když jsou na Discordu, vole. No jo, ale... Hej, jednoho máme na střeše. No, dobrá. Slyšíš, jak tam šlape? Aha. By to mohlo prasknout, jako. Já nevím. Dupni ještě na té střeše, aby jsme se ujistili, že jsi tam. Ne, kunda. On už odvolkoval. Jdeme. Není tam. Ale byl tam, Byl, no. Jo, tam je, hele, skáče nahoru, kokot. Tady, pojď za mnou. Vidíš ho? Ty musí schovat dřív, jdeme oni mají určitý čas na schovku. Poprčic. A jo, to musíme vyskákat. Jsem tu. Ne. Ten tady není ještě. Ty vole, já parkouristy. Jsem tu. Jo. Já spadnu. Jo, to je kokot. Jo, jdu po něm. Dělej, dostaň ho, já už jsem do něho řízl dvakrát. Jo. Pacha, otoč se, vole, je za tebou jeden. Dobrý. Ty jsi jen tam toho, tak pojďte vypustný. Já si vezmu tady toho. Co je? Proč to tak laguje? Tobě to laguje. Pojď sem, vole. Co děláš? Co to hážeš? Jak zdrhá? Že to zapl Mazer. Kámo, a jak mám jednoho. Pojď, neboj se. Pojď ty. Strašně laguje, kámo. Já mám ping 600. No pojď sem, šlapko. Zapl Mazer, protože Mazer má jako jediný ping. Ej, nezapne to někdo lepší, protože to se docela seká, to se nedá hrát jakože. No protože hrajem na Mazerovým jakoby serveru. No. Ježiš, tak já to odpojím, no tak pojďte do lobby. Ne, nech to. Já to mám v pořádku. Aspoň to mají lehčí. No, tak že to má každý, že jo, kdo má prostě to, ty máš ping 1 a my máme všichni, máme game. To je jedno. Já mám nejvyšší z vás, vole, stejně jsem vás dostal všechny. Kde je ten ping? Já ho nevidím. Vlevo úplně. Já mám ping 1, je poprvé v životě, díky. Teď máte 128, 50, na co si stěžujete? Já si nestěžuju, mě to... Já jsem měl 600 minulou hru. No, tak minulou, víš co. To než se ti dočte, že jo? Já jsem mrtvej. Blbon se zabil. Počkej, ale mě to ubírá. No, ale jeden je tady je jeden. Jo, vidíš? Jo, já ho vidím taky, jo. Tak už se schovejte. Tak otevři, vole. Otevři trápka. No a jedem. Jdeme na to. Můžeš, pokud spadneš, můžeš. On bude někde
Kde je, vole? Za barákem. Tady to je kam, oni se přece nemůžou dostat, jo. Hej, oni skočili za plot, ne? Jak si mu to steká, kámo? Teď mám ping 200. Když dám... Tam nebude nahoře, vole. Ale aspoň na něj uvidím. I když... Počkej. Aspoň na něj uvidím. Dívej se na ně, dívej se, jestli nejdu. Nalevo musíš jít, trochu doleva. Kde je, vole, vidíš ho, nebo ne? Já ho vidím. No. Je tam, nebo co? Já nevím. A už je mám, tady jsou, vzadu. Jo, už ho vidím, tady je, vole, pojď za mnou. Kdy se tam leze, ty vole? Pojď sem. Se zabije sám, vole, já mu jdu naproti, ale potom žebříku. Tamhle. Tam se nemůžeš dostat. Hele, jistí ho to. Jo, hlídám. Jistí ho, kdyby spadl, jo. Granát, Pojď, jdeme na něho. Rychle, vole, jdeme na něho, vole. Jistí to dole. On se zabije. Oh yeah. Ty Ej, kokot. Jako malý děcko, jaj. On ho zabil, vole. Audio. Zastavení hry. Dal si to z hudbu překryv. My tě slyšíme. Jo. Co tady cupeš, vole? Ten smoke ti nepomůže, vole. Ale jak se zabil? Proč jsi zabil, ty debílku? Jsi úplně, kámo, hloupej. Tak se nech zabít, kámo, nahned, ty vole. Ať máte 2000 skoro života, ne? Hele, Jirko, vole, jako mým banýho pohod, hele. Cože? Ty prostě zabil, kámo, já jsem to ani nespavnul a Boris se zabije. Jsem si hodně užil hru, 10 kroků a pak jsem chcípl. Furt, tady je u okna, vole. Jdeme. Eš. Kolik máš, kámo, FPS, že se ti to jak seká, Matyáši? Matyáš. Jo, to nevídu, vole. Matyáš nemluví. Tady nahoře. Ne, tady je, pojď. Už je dole. Já už ho pronásleduju. Nadběhni mu. No, já se snažím. Tady nahoru nepůjde rozhodně. Pojď, nadběhni. Ahoj. Počkej, já mu nadběhnu. Spadni na ty díry. To je kokot, hele, nechoď tam. Čau. On zemře určitě. Nezemře. Čus. Kišmejde. No pojď. Jdem po něm, vole. Vy můžete umřít, když skočíte do vody, on vám to bude umírat za chvilku, on má 10 HP, kámo. Ubíraj jim to. On se naběhne, víš. Tam skočí jak ryba. Budeš tam za sítkou na Matyáše, ne? Mám ho. Ty. Koukej, jak plave hezký. Škoda, že se ty minihry nestřídají, víš, tam jsou servery, kde máš třeba prostřídaných 15 miniher. Můžeme dát něco jiného, že jo? Ty čurák. Hele, penis. Proč si zabijíte, vole? Penis je až o On 10. mě zabil minulou a chtěl mě znovu zabít. Slyšíme tě, vole. Chodí to stejný. Tak já jsem najít nějakou, já jdu na strom, jo. Já se podívám na. Jo. Hej, Matyáši, pojď mi jasno. Ti proříznu tu pusinku Kde víc. jste? Tak my čekáme, vole. Jo, až se schováte, máte na to asi půl minuty, jestli předpokládám správně. Já už jsem se schoval. Hele, tamhle je východ napsaný. Martine, běž tam tudy, nahoře se podívej. Schovky, jo, nesmíme se říkat schovky. To kecáš, ale... Nahoře je východ. Matyáše. Jebe mě. Já vím, kde bude. Jo, vidím. Zkus prokontrolovat, hele, strom. No. A já jdu tady na tu lanovou dráhu. Ne, já jdu lanovku. No to lidi.
A hlas, vole, on bude na tom stromě určitě, tam na té věži. Jste slepý. Na jaký věži, kámo? Kde je ta věž? Tady na tom domě, ne? Kdo je slepý? Kolem něho prošel. Nerad, kámo. Kdo já? Jo, všichni. Matyáš. Mazer kolem teď prošel kolem něho. Pokud mě prozradí, tak... Hele, je to hide and seek, takže nesmíš radit, jo. To hraješ poprvé. Je tam nebo ne? Není, že? To je schovka prostě, hledáš, najdeš. Jdeš dobře. Jay. To prasklo. Je v tamté vodě byl. No už je pryč. Tady nemůžou být. Budu někde zašitý. Tak říkám, že odešel už. Máme na to 3 minuty, času dost. Čmuchej, vole, no čmuchám, došly mě kosti, tak toho nech. Tady jsme úplně si myslím někde pryč, vole, tady teď je u toho baráku, byl za barákem. Nemusíš jim dávat fake info. To není fake info. Gay info. Já bejt váma, jak by se schoval na spawn. Tam nikdo není. Což jdeme zra? Dobře, je na stromě u těch schodů. Že neposlouchej, vole. Dobře, je na stromě u baráku. Tvoje bude ve vodě. On je někde tady, vole, on bude někde tady. Ale není, jsem říkal, že je na stromě u baráku. Kušuj. Není pravda, není tady. Co, ty zkoušíš chodit na ten strom? Hej, teď je v té škatuli. Škatule. Škatule ne. Vyskač nahoru, vole, mej se tady tam na nevyskočím, tu nemám dostatek parků. Padnu, já se bojím vejšek. Tam asi nebude, ale vole. Asi ne. A ještě jsem tam nebyl, víš co, ptačí budka. Já ji vidím, tu ptačí budku. To mi nepíš. Co je toto, ty vole? No, v pohodě. Nahoře není, to je blbost. Bych cítil. Kde bude? Tam se nedostane. Počkej, jsem si šel vodu, vole. Já jsem tu schovku našel asi... 5 Slyšíš dobře? Jsem odešel od vás. Že jsem si šel dobře. Jo. Říkám, že tam byl, už odešel. Tam to nejde. Počkej, jestli ten puzí šláp nebude tady někde pod mostem, vole. Mega ultimátní schovku. Je na té zahrádce. Vedle. To určitě. Ne. Je tam na stromě. Pošuj. Pokud budeš normálně a nezabiješ mě, tak my můžeme zasmouknout ty okna. A můžeme použít tuhle schovku. Ale pokud budeš loupej, tak umřeš. Jole. Nejser, čmuchej, vole. Čmuchám. Vy jste tak blbý. A hlavně, že ty seš inteligent po Einsteinovi. Přesně. Dochází mi pití. Jo, jak to, že tady je vidět? Nevím. Nebo je na tom? Ne. Prý to synovi, vole, děti mají, vole, na to docela Si zahraje, neboj. Půl minuty, tvak. To nestihnou. Jo, já vidím jenom tebe. Tady no. No fakt bude v té budce nahoře, ne? V té budce. Počkej, a byl v tom baráku teda No, já vůbec. jsem tam nevyskákal, já vždycky spadnu. Počkej, to je jako fakt. Jo. Ale on by tam nevyskákal taky, vole. Utržil 99. Neukazuj to! Neukazuj to! Ty vole, oni tam budou zase, chápeš? No. No
moje schovka, víš. Tady, pojď ke mně a... Kluci dáme... Počkej, poslouchej. Drž pravý tlačítko. A tak hoď ten smoke. Kámo, já se nemůžu ani hýbat, jaký mám ping, kámo. Kurva, mám taky velký ping. Hoď ten smoke ještě tady na to okno, než na... Tak neházejte smoky a nebudete mít takový ping, hoši. A shiftem, shift. Jakož ty ping. Jedný, jo. Stačí poslouchat, já vím, kde jsou, vole. Dáme po tomhle další mapu nějakou. No, spíš úplně jiný mod, no, vole. Přesně. Jo, řezník tady byl, koukej. Je doba. Pojď. Oni skočí snad na sebe. Je to tady někde. Říkám, že budou normálně tam jak se přelejzá, víš co? Co? No, mejstrovi to spadlo, no, a to vidím. Mě to Co mě mělo spadnout? No však my tady nejsme, vole. Já vyhrál. Kurva. Já vyhrál. Jdem GTAčko. Jo, vole. To já nemůžu, vole, že jo, já 21. Já to lívuju, jo. Tu do menu. Takže. Oni natáčejí streamovali. Já třeba si teďka boys půjdu najíst a budu tady za půl hodiny asi. Mám strašný hlad. Dobře. Tak kdo chce, ať se napíchne, já tam hodím ještě něco jiného. Zapnu si k tomu streamerino. Tak super už. Hej, tak za 20 minut tady boys. Dobrá. Office workshop. Je tam... Nenáročný kompeťák, arms, demolition, deathmatch. Mapy s rukojnými. Nesahej mi na to, nebo mi něco vyruší. No, svítí to hezky, ale je to k ničemu. Vyhajte deathmatch. A všichni říkají deathmatch. Jo, jinak Jirko. Prosím tě, dej si ten mikrofon blíž. Hele, já půjdu za Countra a vy běžte teroristy, jsme tady 3. Pak půjdeme GTAčko. Hajte to. Já se odlagni. Nazdar, Adame. Přišel si o nějakou menší zábavu, samozřejmě záznam bude. Nezapnem to radši mi, aby se nám to nesekalo. Cože? Jo, že bys to založil ty? Nezapnem to radši mi? No, tak to zapněte vy, já jdu do menu. My se streamuje? Jo. Šli ty na Twitch nebo na YouTube? Twitch, YouTube, Facebook, Mixer, Mob Crash Studio, to je mobilní služba. Takže Xbox a takový ty věci. Nech to dá pokoj. Počkej. Mě nikdo nepozval, nech to. Ta mapa se jmenuje jak? A jmenuje se Winter něco, počkej, já ti to dneska zjistím. Dáš mapy z workshopu, Winter Dust 2. Invitoval jsem tě ve Fortniteu. Počkej, to seš ty, Adame? Ale já Fortnite nehraju už. A za druhýho nemám ještě dotlačený. Pořád se rozmražuje. Když ho budu hrát, tak ho budu hrát, dejme tomu, jako neříkám s fans zase, ale chci, aby tam byli normální lidi a bavili jste se. Ale spíš Dauntless a takhle různě. Tak už to založil? No, online můžu být, no. Počkejte. Protože on nehrál Dauntless. Já hraju Dauntless, to tam máš pak připsaný, Adam. Jo, jenom si ještě můžu zkusit najít jednu mapu. A
to bychom mohli jít. Nebo já nevím, jak se to jmenuje, počkej. Crash Bandicoot, to je taky zábavná mapa, to už jsem jednou hrál. Nebo pak něco se zombíkama, ale když mě zabijou, tak budu v kleci, to nechci. Navštívit workshop, já se schválně podívám, co tam je. Takže takhle to jádeme, víš? Tak. Nechcem, něco zábavného. Klasický deathmatch, train, winter. Minecraft. Nejdete zkusit Minecraft? Co? Tady je mapa Minecraftu. Minecraft House. Můžeme jít to jako mega dobrou mapu. A třeba tam můžou být zombíci nebo cokoliv, že aby jsme... Tam budeš proti drakovi. Jo? Okay. Dobrá. Je to mega dobrá mapa. A na toho. Si můžu najít tu... Kostičky. Workshop. Ta mapa se jmenuje jak? To, co jsi chtěl jít? Winter Dust 2. Workshop mapa. Máš ji tam, nebo měl bys ji mít. Já se podívám na Minecraft House. Jen tak. Jak se jmenovala ta mapa? Sorry. Hele, tady někdo hraje. Okay. Půjdeme hide and seek nebo... Já hraju Minecraftovou mapu, tak schválně. Pojď. Pod Fred. Hej, nechcete to zkusit? Tady by mohl být dobrý ping. Asi streamuješ, tak protože no, tak třeba stáhni tu mapu, tady jsou boti, takže bychom tu nebyli sami. Je to malý, je tady Doom a prostě jenom Minecraft. Tak to můžu proti AKčka proti sobě. Klidně, tady se střídají. Nastavení i zvuk. Tak já tebe pozvu. Jo, já to hnedka přijmu. Tak. Dobrý. Proč je to červený? Hele, někdo musí jít pryč, je to jenom pro 2. Jo, 5, už se to srovnalo. Dobrý, tak to sepni. Ono se to nejdřív loaduje. Vím, znám to, neboj. A jak se mi tu nač? Fakt nechceš do toho mluvit trošku víc? Já vím, jíš toho hambáče, že? To se nejdřív loaduje. No, tady jsou taky boti. No tak já můžu kiknout. Ne, aspoň tady není takový mrtvo, můžem si s nima pokecat. A ten trénink je to dobrý. Mají krásný vedínky. Hej, VTF, dokud jsem se dostaknul, kam. Matyáš, to je mega dobrý. Matyáš, jdi sem. Co? Proč jsem byl v tobě? Nevím. Okay, co to je? Oni se furt spawnujou. Jo, a já mám lagy teďka. Matyáš, ty nesmíš spamovat, ty musíš tapovat hlavy. Protože budeš... Já ji ale chci spamovat. No tak se pak vůbec nebudeš trvat, takhle se trénuješ aim. Vy máte nekonečno. Tyhle, co to je? Tady chodím jak robot. Takže já kiknu.
to bude mnohem lepší. To je kámo. Suba. Zrady. Zuch. Jo, jsi špatnej. Hoši, víte, co máte v koši, jo? To pak se stekáš. Ne, nic se nesteká. Ne. Maser je horší než ty a trefí se, to je divný. Jo, nebudem tady běhat kolo, vole. No tak. Asi ne, no. Ach jo. Tak kde jsi? Doma. Ahoj. Ale mně se to tady nějak uvolnilo, až. No, to tímhle za tebe. Ne. Ani nevěděj. Já jsem zapomněl, že se tu nepřebí. Ty jsi neprostřelný mít nebo co? Mám 25% HP. Oni jsou tady zbraně, tak to jo. Co to je? Co to je? Tam mi dali wallhack nebo co? Tráva je. Přes stěnu. Choď. Jo, mě to portuje chvílema. Taky. Nějaký divný server. Máš ping 36, No. to je docela dobrý. Ale já předtím jsem měl 1, že jo? Tak to byl... Já mám ping taky 1. Ale aspoň nemáme všichni ping 90 a ne. Jo. Já tady mám ping 0 třeba. Pak. Já bych šel asi do GTAčko potom. Já bych šel ještě tam tu mapu bych zkusil, ale s Martinem. No teď jo, půjdeme ještě jednu mapu a pak hodíme na GTAčko zpátky, protože to je hlavní, že jo. Nevyžírej! Takový one tap. Vy jste neudělali nic. Co? Puk? Jo, jak můžeš být znova naživu? Nevyžírej. Děti, malinky. Dejte si sušenku, prosím vás. Pojďte rýglama jenom, ne? Čekaj. To bude z AKčka. Zabití 16. Vlastní aim AK, to mě nemáká. Jo, tak pojď. Já pustím kluka. Pauzu. Tak jim ukaž, jak se to nehraje. Nehraju. Tak co mám tady dělat? No co? Střílet hlavu. No to fakt vidím. To je další kolo, víš? Vem si sluchátka, ať tě slyší. Aha. Ano. Čau. Čus. Čau. Co se stalo teď? Nevím, jestli se to odpojilo, nebo... Jirko, asi bys to měl pustit. Nebo mě to zase kýklo. Jo, mě to kýklo. Že mám se odpojit? No.
Můžeme dát mnohem lepší mapu, pokud chcete. Tak jo. Když to přijmem. To odstartuje. Nic, to se srovná. Aha. Penka na Berlín. Ty nehláčů, ve které skupině to. MJ, že jo? To nejde, jak to? Počtu 5 hráčů. Tak dřeš? Ne. To je hodně používaný tlačítko, no. Vy dva proti mně, aby to bylo nějak vyrovnaný. A Mizr, nechceš jít to k Matyášovi? Čím se to dává? No. Musíš jít M. Nice. Aby to bylo vyrovnaný. Okay. Kámo. To je deathmatch? Nebo? Vy se s bombou nemůžeš číst? Aha. Já jsem nečekal, že bude tak zbavený. Co děláš tak složitě? Počkej! To koupím takhle. Aha, a já nemám na tákáčkový. Já nemám na to. Na Matyáše. No, to. Mě zbyzla zbraň. Já jak to? On si musí... Já nemám money. No, super. To už se hraje? Dožívací kolo, víš? Co ty mensere? Jak? Děkuji za háčku. Já pořád nemám pistol. Takže vážení, pokud je někdo na streamu po tomhle, já pouštím GTAčko a na půl hodiny a pak už končím. Matyáš mě úplně vybrainil, kámo. Jak to píknul. Wow, jak to? A kde už začne to? Jak to, že to je zrychlení? Rychle. On má lepší zbraň? Ne. Odkud? Jak na dlouho to je? Jak to? Co? Jak to? Pojď i náš spam, pojď. Jej globál. Headshot.
To tě baví, jak spam killovat, ty. Ha, ha. Jak jsi to věděl, že tam jsem? Tak jo, vy jste šli 2, že? Tak kde bys byl, když nevylez? Ha, vole. Ha? Pak si to baví toto. Ne, Já nemůžu, já to nehraju. Nerozbiju celý komp. Ne, já jsem na hlavu, kámo. to je hezká snepa. To byla moje peněženka, no. Chcípeš ráno. Kdyby sbírali Jak se kompet, vyhazuje? aby se poslali Discord těm cápkům, co byli proti nám a my jsme se s nima mluvili. A to bylo jakože anglicky. Ale to bylo nejvíc, kámo. To je srap. Že kámo, já mám hlídat bombu, víš? Nespamuj, prosím! Dej si něco jinýho než AWPčko. Ale to je USBčko. Tak USBčko. Jiný lasičák. Kámo, bez těch si šel na bečko plantnout. Jak to? Pusta. To je za... Jsi v pořádku? Poslouchám písničku. Dobrá, že? Určitě. Mhm. Easy 100%. for them. Den 92. Víš co? Ty uvidíš. Jak říkáš už dopředu, ne? Uvidíš, ty špíno. Takže jste šli Bčko, jo? Ne! Jsi mě zabil? Ještě to Mazer? Je tu. Jak to? Cipni! Yeah! Já se to neužívám, ping. Já to nehraju. Nehraju to. Já to nehraju. Haló. Hraju. Já to fakt nehraju. Až tak teď si dokoupit Vipo. Už nějakou zbraň?
Jo. What jak jsi mi trefil? Já tě vypakuju, ty špíno jedna, dej si něco normálního než AVPčko nebo USPčko, ty má kore jeden vymrzl. Tak pistol, na gorilo, vole. Ty čítu? Ty umíš jenom nic než spamovat. taky AVPčko si tak ty bote. Jde to, jde ty. Jak se teleportuje Matyáš? Běh na ono teda. Skvělej ping. Jo. Ty cheatuješ. Tak to jo. Jak jsi mi mohl zabít? Matyáši. Yikes. Ne, kámo, ty se teleportuješ úplně. Nehraješ, proto tě zabil. Tak já to neužívám On ping. přestřelil přes to. Přes bednu. Ale keci. Já jsem tě tam viděl, víš? Já jsem tě tam viděl, já jsem tam Začni střelil, hrát. já jsem střelil Ty. do té bedny. Když se nudím já, když Dašku. se ho koukám, Já- tak se musí nudit ty ostatní. Teď chcípneš. To je zábava poslouchat Matyáše. Tak buguju. Zas to nejde. To je v Takhle. internetem, víš? No. Kde seš? Ahoj. Já to prostě už spamuju. Mám šanci proti tvým lagům, kámo. S tím bez dvou hrát, ne. Jdem do GTAčko. Hej, vůbec nedáváš pozor nic. Tak jak? Dej mi to sem. Ne, Jo, počkej. zahrál. Vyšetřím. Zahrajeme si pak spolu toho kuchaře teďka. já Tak potřebuji to. počkej ještě jednou. Kuchaře. Nezvuku. Bejzr kuchař. Tak už běž, ne? Já zvětím. Jo. Králíky dělat, vejít z čokolády, no. OK, jak dostane hlavu. Dohajan. No! No jdi, Proč jsi mi ho nenechal? Jo. běž. Ne. Jen tak dál, Jirko. Tak jo, velitel se ujímá vedení. Jiná ozvěna. Proč To byl do mikrofonu. to? Tady brečel celou dobu, nebo co, kluci? Ne. Ne. Matyáš brečel. Jo, to... Jsem nebrečel, já jsem rejžoval. No brečel. Tak já vám ukážu, budu hrát na svým počítači. Ty, špíno, neumíš to hrát. Ne. A Neumíš to hrát, fakt. Neumíš. neumí. Jenom spolíhá na gumy. Víš co, já jsem mu SSčky, Já si vezmu AVPčko. SPčko. USPčko nemůžeš, to má i CTčko jako hlavní zbraň. Jedno. To je jedno. Ale AVPčko. To je jedno. Dívej se. Dudáčko, jo. Ty kámo! Já se... Někam jsem hodil ten bolot. Za sebe. Že jsem ten bolot nehodil třeba na tebe, no. Tak teď mám na ně, díky Masterovi. To víš, jsem hodnej na tebe. Půjdeš taky GTAčko? Já jo, ale nevím jak ten. Jak Martin, on to nemůže. Jo. To mě kucháš, ty! Ty vole, to je zrada. Ty je potkat. No nic, za tomu ještě 5 minut a přepínám to. Proč jsi zabil? Ty mi to sere.
Počkej, ber si scoutku, protože only headshot. Škoda, že ještě do vašeho týmu nemůže jít Martin, to by bylo pak fér. No, to by bylo. No, skvělý 5 hápek. Spadl jak... Já nemůžu. Já jsem se chtěl mířit, že to? Já jsem se chtěl mířit, že jakože, jestli tam nevyleze, ne? Scoutkou. Takže Bčko, jo. Skvělý. Se mě to vypadlo. Mistru aim. Ne, neděláš to. Padne to. Kdo? Já nevím, jaký server. To budu 21. Můžeš to GTAčko. Nasměj se. Matyáš, máš na GTAčku, nebo ne? Co? Máš na GTA. Co mám na GTA? Tak jo. On nemá GTA 5. No konečně. Takže jdem GTA 5. Mistr. Takže mám prostě normálně zapnout 5M, akorát zase mi bude hrát ta blbá hudba. Kde to je GTAčko? 5M. FIFA je 5F. 5F. Je to, i kdyby něco je to GTAčko, jo. Five M. A mluvíš přes voice chat. Jak se jmenuje ten server? Nějak PvPWorld.cz. Normálně máš 5M
Co? 5m.exe, najdeš to na oficiálních stránkách, ale to exe tam nepíšeš, napíšeš jenom 5m. Stáhneš. Jirko, vysvětli mi to, dík. A budu koukat, protože taky nepochopím. Rád by ten obraz nemusel problikávat. Vážení, musím to mít mutnutý, protože tady hraje hudba. Tak dokud se to nenačte, tak to prostě nesepnu se zvukem a kluky neuslyšíte. Ty si uši na hlas. No, teď tam mám přes zapalovače. Uj. Já si pak taky to nějak trvá dlouho, ne? No tak to je jasný, že to trvá díl. Protože říkal, že to je rychlejší než... Záleží, jak který server, tady toho mají dost. No, to se ani nenačí. Ale načítá se to. Pre-map, map, post-map. Akorát to trošku lidi trvá, no. Ukazuje jsem... A nevím, kdo se připojil. Já se podívám. Jo, nazdar. Tajný odposlech, Petko. Jo, Peťulo. Tajný Petko. No. Jo, už se načtí. Jo, já už tě jako Jirko nemůžu nějak zesílit, až to pak budu moc pustit, až se mi to načte. Co se to dělá? Počítá se to. Bože. Já už mám 39 000, to jsem tam nebyl. Ok, doufám, že se to zase nebude odpojovat. To je tvoje autoka. Takže... Vážení, kdyby bylo něco s obrazem, prosím vás, napište mi, děkuji. Tak. Mám bezrukou. Doufám, že to... Nevím, že se to nedočítá. Ty máš fakt bezrukou. Ne, já mám ruce. Nemáš. Mám normálně ruce. To fakt vidím. Jo, tak není to dočtený. Nemám Karl. Karl není. Co se stalo zase? Obraz je super, no ale kdyby Mety se náhodou to jakože stalo, že prostě obraz není, tak... Co prosím? Koho prosíš? Co jsem? Pros. Control H. Nefunguje nebo co? Bullshit. Tak si vem autona. Ty žádný nemám. Tam byl. Ale to není moje. Tak koho to je? Musím zakoupit. Chci vybrat prachy. Jak to, že nemám ruce, když jsem je měl?
Bankomat je tady, ok. Zase jako můžeš ukázat auto? Jo. Ukrást auto. A jestli budeš mít čas, tak hned... Ne, dneska už nebude MCčko, zítra. Zítra to bude i s vařením. By vás to zajímalo. Což je docela srandovní hra, pokud jste... Tyhle ty bankomaty mají nějaký divný. Čudný, pojď. Jo. Vložit nechci, já potřebuji vybrat. Vidíš. To nemáš. Tak. Teď máš. A tady někde má být ta prodejna aut. Tu vidíš. Ne. Jdeš takhle daleko. To je blbost. Tady mám auto. Jo. Kde máš mapu? Mapa tady není. Mapu máš normálně. Jsem tu. Jo. Já už jsem na serveru. Já jsi tu. Já už tam jsem trošku díl. Cože? Matyáš, jsi tu? Jo, stavuje se mi to. To mi načetl. Načetli si mi ruce, to zase bude problém. Čím to bylo, Anko? Počkat, jaký mají pravidla? Tapeta, typ telefonu, prohlížení, ovládání myši. To je číslo. 990. Jo, kdybyste mi náhodou potřebovali zavolat, tak klidně zavolejte. Yeah. Dark chat, temný chat, kontakty, zprávy, kamera, burza. Můžeš chodit? Jo, můžu chodit, ale nevím, proč se tam nezobrazují ruce. To je divný. Twitter. Máš Burza. takovou? Počkej. Zušivka, vítej. Cože, tady mají i forek, bože. Jo, teďka použiju... Já si to musím přepnout na chvíli, abych zjistil, kdyby se to náhodou zase přeplo, protože musím zjistit ty příkazy. Zastavit nahrávání, ježišmarja, já zase budu nahrávat. No, já to nenapíšu. Takže... Jak ono to bylo? Fire. Fly mode. Mote. Vítej u mě. Tak, já to tady zavřu. Tohle je dobrý. No, tak holod budu chodit. To jsou věrnostní body. A tady pak musím zahnout. A mám postavu upravenou. Super. Jo, jinak Co tady budeme dělat? Hele, pokud se vrátím, měli jsme v plánu vykrát z banku, ale... Na začátek budeš mít 40 000, jo. 750, obdržel jsem vejplatu. To je na jiným, to je klasicky. Tady by měly být... Ne, rovně. Jedou policajti, někoho pronásledujou. Běžné. Nemůžu na červenou, bych neměl správně. Jo, shift a háčko máš pak určování hlasu na vzdálenost, jo. To mám mít to ičko pro práce? Jo. Já jsem švadlená, ne švadlená. Krejčí. Takže jestli to tak buď krejčí. Takže koho mám jakože jít jednou? Cože? Koho mám jít? Normálně buď krejčí, ať to nevypadá podezřele.
Martin je taky krejčí. Už zabiják. Hej, už se to tady kropí. Kde to? Jo, už bych měl být u toho auta. Čím se můžu připoutat? Nevím, to jsem nezjistil, tam bys měl mít snad možnosti nebo něco takového. Já musím mít někde auto tady. Kdybych ho měl tady. Okay, já schválně napíšu. Jaký... Maska, klop, ale jak jsem se tam dostal k tomu? Ostatní. Aim. Nechci. To zrušit. Klopke. Ne. Chtěl jsem něco napsat. No já musím mít auto. Vevnitř ale. Je co má s rukama? Jo kámo, ale prosím tě, zmizly mi ruce, nevíš jak to mám nastavit, příkaz. Nevím. Tak si koupím nový auto. Motorkuju. Ty vole. Tak do toho jdu, jestli to půjde. Nice. Nemáš motorkuju. To je divný. Mám tě nabrat na pracáku? Jirko? Hele, barák. Ty, to je teďka... Vykám doprava doleva, sorry lidi, já se vám velice omlouvám. Že nevím jak se tady dává teďka. Doprava, tak doleva. Mně taky chybí ruka. Ty nedáváš blinker? Krejčí, jo. Krejčí, no. Mrtvola na silnici, vstávej. Tady někdo opustil auto, ty vole. Nechci, já mám svoje. To je auto. Nemá to nějaký omezovač? Co to děláš? Já musím mít vždycky něco extra, vážně. A už můžu. Můžeš jezdit podle pravidel. No jasně, to je podle skutečnosti. Okay, já teďka si jedu jak? To tady mám skočit tramvají dolů? To je tady. Jsem zvědavý, kolik tady stojí barák. Kudy se tam dostanu? Je zase nahoře. Nebo co? Jo, to je, bude někde nahoře. Než to tam doručím a budu mít barák, vážení. A čím se tady můžu teď vydělat prachy, když jsem krejčí? A budeš dělat práce, budeš dostávat plat, no. A jakože tu práci můžu, to si můžu dát jako kde? Hele, tam máš takovej nákladák vedle pracáku. Tak tam. Jo. To bude spíš tady nahoře. Poprčíc, ty vole chudák invalida.
Ty taky nemáš ruce, se ti ztratily? Ne, zase disconnect server. Ne, to mi to takový odpojilo. Já nevím, jestli to mají voní tím serverem. Takže to musíme vypnout. Ne, musíš počkat, by se to mělo snad načíst. Ne, to stejně už načíst. Reconnecting to server. Nevím. Prostě. Když už jsem u toho baráku, tak je reconnect, no. Jo, to bude tady, no. Pokud to jakož doručíš, tak... Dostaneš část tvé platy a pak dostaneš celý, víš co? Ne, ale ty už to nemůžeš doručit, pokud to doručíš, tak ono se ti to nepřiště, protože to musíš vypnout, a jak to vypneš, tak ty to teď doručíš, vypneš to a restartuješ, připojíš se, ale nedoručíš se ti to, protože prostě ty už na tom serveru nejsi. To už prostě, to už tam... No jasný, jo. Prostě teďkom všechno... Ty by mělo být koupit garáž. Teď jsem nezajel sem. Je to jednoduché. No, už je to... Tak, už to refreshní. To musíš vypnout. Ale já vím, že to, ale tak jako, že jsem na tom serveru před chvíli to na chvíli naskočilo, že jo? Nevím, oni mají asi blbej server, nebo... To to taky ukazuje, jo. Mně to ani nejde se před... Já tady jezdím, já bych řekl, že mají 10 pokusů. Tím pádem tohle má být na té druhé straně. No nic, asi půjdeme hrát normálně, jestli tam to snad nebude dělat, že jo. Můžeš tohle to sežít, co mám udělat. Najdeš si IP adresu? Halo. Počkej. pvp word.cz a vytvoříš si... Vytvoříš si to doleva. Je zajímavé, že já se tady pohybuju, jako. No to se může pohybovat, ale prostě to zůstaneš na... Já vím, kde zůstanu, no. A zůstaneš na tom stejném místě, jak ti to zrovna ukázat. Já akorát aspoň zjistím, kde se dá koupit ten barák, nebo možná ani nezjistím, že... Se ho koupíš, když se najdeš, můžeš vydělat, ale nedostaneš opak, jak se no. připojíš. Tak. Ježiš, to je ještě kousek. Tak příště budu vědět, kam mám jet přesně, že jo. Tigers Y. Jo, už bych měl být předtím, jakoby, že? Jo. Jo. Jo, ale že to tak trvá, já nevím, co s tím jako můžou mít. No, nekoupím si ho, protože se to nezobrazí, že jo. No nic, zkusíme jít ještě na tamten, ale když on to dělalo i u tamtoho, takže to je úplně jedno. Tak jak to vidíš? No. Už je možná hejste. Že jo? V normálním GTAčku. To je pravda, no. Je, nedá se tady přepnout. Už tady nemají třeba refresh. No. Nemají tady refresh. Jdeme normálko. Vážení, já se vám fakt omlouvám, za tohle já nemůžu. No co mám dám, když už to má stačený? Musíš si najít server, na kterým jsme. Zadáš adresu tam do vyhledávání, ale ono to zlobí, takže já s ním nemůžu nic dělat. Ale pro příště, když tak máš. Kde ono to bylo? Connect. Your games.
To refreshnu, jak to bude k ničemu, dneska to prostě je na prd. Tak jo, já zapínám normálku. Okay, já taky teda. Jestli chceš MJ s náma jít, tak můžeš. Tohle vyřešíme, ale aspoň, že máš to A5 pro příště. Tak, tohle zavřít. Tak, takhle. Takhle. Teď to můžeme zavřít taky. Tak, Epic. No. Safe mod nebo normal mod? Máme safe mod. Jo, a půjdeme moje hejsty, jo? Když nejsou za moc velký prachy. OK. Jakože já bych potřeboval splnit tam to... Já vím. Prison Break, ale... To se k tomu dostaneme, já potřebuji... Já vím, proč to nešlo. Proč? To bylo zabugovaný, jako. To taky další věc. My jsme vlastně to splnili jednou cápkově, takže to půjde pak. Takže jestli MJ jdeš s náma, tak... Nick znáš, takže... Se nic neděje. Proč se to nechce zvětšit teďka? Pojď za bejkárnu. Já dal safe mod. Zmizel mi chat. Paráda. Got the pills, Amanda. Jesus. I don't... Matyáš to asi lívnul. Loading. Tak vážení, protože stávkují servery a nejdou pořádně, tak dáme normálně takhle online. 5M bohužel až to půjde. Sami jste to viděli, proto bylo CSGO a tak dál. Budeme hrát hasty a tak. A všechno okolo. Snad se nám dneska bude dařit, že? A nebudou tam nějaký hovadinky. A úplně tak. S tou bankou, hele, je tam něco s bankou? Tak to ti můžu úplně splnit, pokud to je tam to, co jsme hráli. Čau Dominiku, nemám slabý počítač, to... Jo, ty máš slabý počítač, aha, jasně, trochu.
Používáš 2 účty na psaní? Tak píš z jednoho. Ale tady je problém v některých těch serverech, že jo? Už to mám. Jo. To mám grafiku. Aero 1050 ti, takže Titan 4 GB speciální. Jo, to je tvůj brácha, tak pozdravuji bráchu na mým YouTube. A vítejte tady. A se dneska zadaří, nebude to blbnout, aspoň v tomhletom. RTX 2080, no tak to bych potřeboval, abych streamoval přes tu kartu, jako. A Intel. Přesně, žádný sprosťárny, vážení, pokud vám není 18. Ani náznaky rasismu a tak dále. Tak to je zase něco jiného. A pijeme bláhoj? A určitě ne. A rasisti nejsou. Tahej na mě. Já jdu hrát tak. Nebudu. Budeš hrát potom kuchaře se mnou. Co, kuchař? No vidíš, jsem zvědavý, jestli dokážeš omejt a A my budeme vyndat jeden. My budeme proti sobě, nebo... Správně, Benvíku, platí to pro všechny. YouTube na to kouká na to i Twitch. Tak ostatní, přece jsme lidi, nemusíme se chovat jako hovada. Z randy je to něco jiného, ale to tam je, dejme tomu, upozornění. No, umíme vařit, no. Jo, zatím Béďo, zatím. Jo, Béďo. Nebo Patví. Mně je 25 a brácha. Ale to si musíte jít, sourozenská láska je něco jiného, že jo. Jako. Jste měli se ségrou. To je tvůj dům? Ne, tam bydlím. Tak vidíš. Gledě. Jo, čau. Je. Matyášek, co? To je ta holka. Jo, už jsem tady, hej. To je ta holka. Ukážeš mi to prosím, tu holku. Tak já tě přizvu, jo. Hej, mají tady nový auto. Taci. Kde? GTA Online. A kde jako? Ještě nejseš? V shopu? Na mobilu nebo jak, kde? Klasický auto, mají to tady zobrazený, ale to je tak všecko. Se zobrazuje, že jsi jenom online. Tě nemůžu přizvat. No nic. Já se musím převlít. To by se nemůžu připojit. Jo, protože my jsme spolu v session, víš. Fakt? My jsme spolu na serveru. Aj. Tak já ti můžu zavolat, že jo? Je to tak? Nemusíš vůbec, však jsme spolu na serveru. Bože. No jste v té crew, že? Jo. Můžeš mi poslat to? Já mám 370 000. To máš fajn. Na mě někdo dal bounty. A i na Mazera. Jenom to sepnu a už je na mě bounty, hej. Dneska neprdím. Ale ještě jsi mě nepozval. A já tě nemůžu přizvat, když to tady nemám, kámo. Však byste spolu v session, ty mě jako pozvat na to misi, pokud... No jasně jo, ale tak jako... To bych měl Lestrovi zavolat, že jo? Nebo někomu. Tak jdem Bruce, zatím. Kde mám tu převlíkárnu? Tady.
This is, well, you know who I am. B to the K to the butts. Oh, yeah. I'm off getting laid, probably, so call back another time, and yes, she is a lucky lady. Takže jo, banány smrdí a brambory taky, když hnějou. Ty voníš od narození, Dominiku. Co já? Rádio nechci, kde je ta přelíkárna? Koupelnu ne, tady hadry. Nepamatuju si. No takže tak pak se může připojit k nám. Tak. Jak máš vypadat? Malý kozy, ty má ráda. Nemá žádnýho kamaráda. Já se narodil jsem v kanále, no vidíš to. To je jako Božena Kožena, to určitě neznáš s Izerem a Dobrodinským, že? Možná, že to znáš. Tak jo. Je ta pitomá maska. No já to nechám asi takhle. Zatím nebudu to řešit. Jdeme na loupež a jdeme pryč. Já musím vyjít z baráku, abych tě mohl pozvat taky, že jo. Každý se někde narodí. Každý jednou zemře. Kam jdeš? Ven. Studio. Jde v garáž. To je garáž, ne? To je garážovaná. Máš tam nějaký? To jsem neudělal. To pak jsi neudělal. A ještě zkusím aspoň to zvostření, protože to je hrozný. Nezaletěl jsem s mojí stíhačkou do střechy baráku. To je až tak, jo. Tak já mám stíhačku teďka. Aha. Tyhle, co tady zas bouchá? To bylo možná to... Jo. To, jak jsem vybouch. Aha. Okay. Get out, invite. Zdravím. Zduš, vítej na Twitchi, ahoj. Mickey, proč máš plynovou? Vážení 5M zlobí, protože to střídavě bylo i CSGO, takže... Teďka hrajem klasický GTA Online. Pak je ta ženská. Ženská. Počkej, to jsem dal špatný číslo, myslím. Merryweather, for all your private security needs. How can I help? Don't hesitate to call back. Jeden Ty level modeluješ. Modeluju, co modeluju? Mikey, vítej. Zavolej Jirku. Jirku nemůžu zavolat. Je ve stejným. Jo, tady to je. Jo, moderuju, no. Hello, this is Morse Mutual Insurance. Ten Dominik je prostě. Jo, já jsem moc růžovej, no. To je pravda. I think we can do that. OK, takže bych měl tady mít všechny zhruba auta. 3Dčko, objekty a tak. Občas něco dělám na mobilu, nebo i... Ale já chci do svýho auta. No. Ale jinak už ne, už nedělám ani mapy. Mayday. Lester mi volá. Don't say anything. I don't know you. Or maybe I do. I don't remember. I got a job. A job that's so hot. We're gonna bury it in an ex-government facility under about 100 feet of desert. You think you're No a pak to se zmáčknou to F-ko, že jo? To je jasný. This is bigger than any bank job we could ever. To letět co nejmít nad zemí a já jsem letěl na Brazil Easy. Jednou ročně rozhodně vypadám jako vejce, protože jsou Velikonoce. Tak. Proč na mě vypisujou? To už jsem dlouho netvořil, naposled San Andreas jsem vytvářel, ale to je mraky let. Majku. Teda. Kam jdeš? A to?
Ona mi chodí občas dokola, víš? Mohl by jsem někoho sklonit. Tak já tě zkusím invite, no, nemus mě invitenout, ty. Já jsem se připojil. Chcete jít Na mě dal bounty 7000. No na mě taky, jenom jsem vyjel a už jsem dostal. Já bych potřeboval to, jestli byste mi nepomohli s jednou věcí. Čím? To bude na chvilku. Já to dostanu level, takže se mi odemkne. Jo, to já bych ti pomohl, ale mě tady ukazuje, že jsi jenom online, takže já nevím. No, však byste spolu na serveru. Dobře, takže já bych měl jet třeba za Lestrem nebo tak, jo. Jen tak na Twitchi to máš v tagech. Jo, sorry, já to musím přepsat určitě. To byl stream jeden, že tam jsem dělal 3D modely trochu. A nějak jsem na to pozapomněl. No jo, ale tak kde jsi, kámo? Jsi tady se mnou. To přijme přes mobil, to přijme? Já to nemůžu přijmout, jakože, když to, počkej. No já to přijmu, no teď jo, já vím, že jsme na server, ty jsi to Anknov, nebo co? Nejseš. Jo, já jsem tě poslal, když tam uvidíš moje jméno, že... No nevidím tady rozhodně nic. Tak dej zmáčkni M a máš tam hned první beznámý Secrew Surf CO. Jo, to vidím. Vidíš to, tak na to klikni a úplně dolů máš Retair, R-E-T-I-R-E, tak na to klikni. Tady mám akorát Looking for Work, to je vlastně lokalizovat ve světě, a Register on VIP, to je tak všecko. Tak proč vás nemůžu pozvat? Nevím. Nemáš to tím ENP? Ano. Tak počkejte 40 vteřin, já mezi tím někam dojedu. Jo. On skončí. Takže... Jako, že ta mise nebo ten event skončí. Nedostanu prachy, ale ty... Tak já pojedu sem, snad to stihnu, vážení. Jo, hele, už jsem tě viděl. Jsi umřel, ne? Matyáš, právě teď. To byl Matyáš. Aha. Matyáše nemám ve friendech. On s tebou umřel, to je boťák. Bacha, co tam děláš zase? Co to za challenge? Jo. Ne? On se snaží zlítnout, nice, dostal jsem prachy. No skvělý, zrovna když jsem zlítl. To snad není pravda. Tyhle, co to dneska blbne? Co je? Jo, proč po mně střílej všichni do prčic, to dělají schválně, vole. Tak on tě chtějí zabít, že jo, to je... Nemám žádnou významnýho youtubera, lomeno streamera. No, už jsem asi známý, je. Mě to nevadí, já se tam stejně jednou dopravím. Hej! Co jdem? Počkejte. Nice, teď to půjde, počkej. Simon's invite today GTA. Tony. Co jdem? Nemám tě tady. Budeme nějaký haste, pokud to půjde, ale Jirku tady vidím jenom online a tebe tady nevidím. Máš invite, tak my jsme spolu na serveru, proto mě vidíš online. Jo, to jo. Ale tady jde o to, že... Já jsem zvyklý od toho minule. Víš? Připojte se. Máte invite. Jo, to vidím. Nice, jo, teďka jste to přijmuli oba. Chvilku počkejte. Vejce hej, vejce smažený dej. Martin otravuje. A můžete hned vyrazit. Jo, tak já mám vyrazit. A ono se vám to ukáže na mapě, ale musíte čekat. Já jsem vás zase pozvat, takže... Počkej, to... Jsem tam nemohl jet, tam musím. To jsme od sebe. Už jenom 50, jakože
Hele, tady jsou RC modely. Bounty. Ty jdeš k tomu volantu nebo kam? Já nemám s čím jezdit. Tady žádný auto není, kámo. Ano, tam. Tuj ty káro jedno. A asi se za 20 vteřin se nám tam ukáže. Dopředu. Tvoje, co to dělá? Hej, já mám snad na sebe nalepenýho nějakého cheatera, normálního ovládání blbne. Tady píšou, že... Tož co píšou? Že tady... Jo tak. Se chová nepřirozeně. Právě teď se vám tam něco ukáže. To mám potvrdit taky, nebo co? Nic nemusíte potvrdit. Ještě chvilku počkejte, vidíte to? Base Bank. Ještě asi ne, že? Tak teďkom bez toho. A pokud ne, tak za 5 vteřin to uvidíte. Já teď můžu jedu vítem a jak asi dojedu. Hele, vidím něco zelenýho. Jo, tak jo. Tak tam jeďte. Jo. Ževel. Perky, jo? No tak... To mě někdo chce udělat trotla, ne? To je? To dělají schválně. Kdo? Nevím. Protože takhle ty auta se nechovají, že jo? Tak jsem u toho. Co mám dělat? Střílet? No. Okay. Ale jestli ti bude házet auto, tak je to jasný. Hlavně po nich nestřílej. Dobrá. Že se ti chová nepřirozeně dneska. Nice. Ještě můžeš zrušit to označení. Jo, to bych mohl být. A teďka už policajti po nás nejdou, takže já teďka nesmím na někoho narazit. Teďka on nám se píchnout komu, kámo. Asi ho zabiju. Jo, to je tak těžký. Já vím, že se vyhejbáš, jo, ale... Co? Střílím po tom týpkovi, on je smrtelný, vole. To ani jednoho policejního auta, kámo. Nemám žádnou zbraň. Ale mám zbraň. To je policajt, nebo co to je? Není. Blbe. Jo, to je náš? Oj. Tak teďkom už na účtě 36 000, tyjo. Jo, už nekradeš auta. Nice, kámo, půl levelu jsem dostal, 36 000, takže můžeme jít na další. No, to rozhodně půjdem. Potřebuje ještě půl levelu. Nic, jak je to dlouhý tohleto? To není na čas. Let's not pussyfoot around. I know who you... Kupuju krabice za 18 000 a teďkom, ještě já si to dostávám peníze. Ale my tady máme policejní káru. Můžu za nějaký čas dostávat až do třeba 9 000, to dostávám třeba 3krát nebo 4krát.
Kryju tě, ten policajt. Tak když tak pokud vyžíš na mapě takovou žluto-oranžovou budovu, prostě no žlutou, tak tam jeď. No to je ta garáž, ne? Ne, takovou jinočí žlutou. Jo, ta velká. Takový jo, hotel. vidím to. No taková velká. Tak tam. Jdu za tebou. Kurňa, malá doprava tady. A ještě tak já už tam budu za chvíli. Jo. Matynek 11 je snad online. Ty máš ve friendech? Ne, polip mi zadek. Já občas čučím na tu mapu, vážení. Damn. Auta policejní jsou k ničemu, nic nevydrží. Taky pokud jsem už rozbil na... Já jsem říkal, moje profese tady v onlineu by mělo být šeroťák prostě. Potřebujete upravit, jo. Tyhle, to je těžký auto, to je nádhera. Ty kousek a jsem tam taky. Kde se tam vyjíždí? Kudy? Nice. Ale tam se leze horem nebo spodem? To zjistím. Jsem neskočil. Já vystoupil. Office, tak. Volám ti, zvoním na tebe a ty nic. Počkej, já se jenom tady porozhlídnu. Okay, no potřebuji... A neuvažoval jsi někdy o tvorbě map pro GTA 5 na zakázku? Ne, to ne. Aha, no, musím počkat minutu 30 vteřin, aby se mohl zapnout další. Nic. Hele, tohle dokončíme a já se vás žení s váma loučím. Ještě budeš hrát off stream? Se synem pokud možná chvilku. Ale GTAčko ne. Toho vašeho kucháříka. Tak jak dlouho? Ještě přesně 56 vteřin, aby se to mohl spustit. To tak dlouho trvá. Tady jdu rozbít nějaký auto. Hele, tamhle je bar. Bar. A tady naproti barák, mám na něj prachy. To co je? Jeden barák mi nestačí, víš co? Hodě před barem. Kde to je? To chci koupit. Musíš zavolat. Ne, musím zavolat. Až tolik? To si strašně levný, jo. Já jdu tancovat. Hej, Rone, neotravuj. Pokoj mi dej. Tanečnice go go. Vážení, příště s váma budu hrát GTAčko se všema postupně. Speciální cargo. Já jsem zase na blbý straně. Už by to mělo být funkční, ne?
Je ten zvonek. Zazvoň na to. Už jsi ze svenku? Počkej na mě aspoň. Nevysmívej se. Tak můžem. Takže kdo je lepší řidič, já nebo ty? Já. Tak to je jasný. Tak podle toho, pokud jedeš takhle, tak jakože asi to budu já. Jakože asi lepší řidič. Je dobrá, necháme to být, jo? Necháme to osám, ty mají menší hlavu. A podle toho, jak jedeš teďka, tak bych neřekl, že jsi lepší. Jdou. Na trati, ne? Help me, pomoc mi. Jo, to je až tak daleko, nechceš to vzít zkrátkou tady vpravo? Co? Tam dojdu pěšky. Jo, ty ses učil od mistra, co? Ale nějak ti to moc nejde do těch kopců, kámo. Hej, to je jak s tím busem, když se tady jelo. To zpátky, ne? Tak, teďka to máme najít, jo? Hele, mrtvola. A prej, že neplavé po vodě. Prohledej. Tohle je na zbraň. Jo, tak to no. Kde já to mám s tím tlumičem? To tady bude někde dobře schovaný, tak. Jo, už to vidím. Tak, a teďka bychom měli pryč. Tady další lol. Tady to můžeš to vzít. Jo. Tady to můžeš vzít ty. No, ještě by tady mělo být jedno, kámo. To by se nemohl ještě jeden hráč. No to by se hodilo, to neseberem asi, že? Neseberem, no. Já do kufru do auta to nejde? Tak já to zkusím přijet, kde to je? Nenašel jsi to? Jo, my máme dvě, ale ono jich je víc. Warehouse. To bude v baráku. Jo, takhle to chceš zkusit přijet, ty seš sičák. To není. Jo, já jdu radši pryč, ty seš nebezpečnej víc než já. Našel jsi to? To bude někde v tom baráku, kámo. Teď jsem říkal. Jo, ale kudy se tam dám? To ještě zkusíme tady najít. Kudy to nejde? Kudy taky ne? Vylez se na to nedá? Ne. Vlez do baráku? No ne. A to přelez. Že ona ne... Já bych řekl, že to bude tady od té garáže, jako. Váleční, nebo... Jablečný. Už to našel? Počkej. Ne. To tady bude někde jakož docela chytře schovaný. Počkej, já zkusím tady počít auto. Nemůže to být. Tohle nevlezu. Ona nevleze do toho auta. Co třeba tady někde tady slunka říkám? To nemusí být v keři.
tak kde? My schováme, aby nám to neukradli. Ten kruh je dostatečně velký na to, aby se to dalo najít, jo. Tak já pojedu zatím a... Hele, ale stejně máme jet pryč, třeba je to všechno. Ne, to vidíš napravo dolů. Napravo dole. Tak to někdo z nás musí nejdřív odvést. Tak to zkus najít. No mně to ukazuje, že máme jet pryč. Já ti to můžu označit, tady to je. Měl bys tam vidět označení, tak se to můžeš jít podívat přesně. Tam by to mělo být, tam jak jsem ti to označil. Já jsi nic neoznačil. Označil jsem. Neoznačil. No, to jsem se sadit to. Tak zkus vyjet a to vyjeď. Já to vidím na mapě, jo, já to vidím, je to někde vpravo, jakoby uprostřed. To si označ si to. A to tě zmizí, ale to označení tam budeš mít furt. Je někde z druhé strany, čeče. Jak já se tam dostanu, už tu dveře nejsou. Přelezeš? No. Bože můj, proč? Máš to? No nemám ještě, třeba bych se dostat za stěnu. Mělo by to být tu ty stěny, takže já to obejdu pak zpátky. Tudy to nejde. Pojď, dělej, ale utíkej. Že vezme 2 kufry, jakoby. Neřek. Jej. Víš, jak to vypadá, že by to mohlo být za tím Kurtem? No, já jsem tady odvezl jednou kargu. Co jsi viděl? Tady, už to mám. Víš, kde to je? Pod Kurtem, kámo, ale neseberu to. Hej, po mně něco je. Když tam chvilku blízko? No já tady rozhodně čekat nebudu, ke mně se něco blíží. A co? Kalumpové. Zkus ještě počkat, co vymílete kousek. Jo. Jde to ke mně, kámo. No však já k tobě přijedu. Nebylo on. Možná míla 70. 60. Jo, express. Nechce umřít. Já to jdu odvízt, ty se sem vrať. Co to zase dělá, to auto? Tak do prčic. To mi nasadili ledové kostky nebo co? Jsem myslel, že si to vážení zkrátím a ono prdlajs. Je to pod tím Kurtem přesně, jo? Jasně, já jedu někam jinam a mě to hodí taky schválně někam jinam, což nechápu proč. Tomu autu nic Zabili? No zabili mě. A kdo? Nevím. Normálně mě bouchlo auto, jenom se dotklo země a přitom nebylo moc zničený.
Na střechu si spadl. Přidejte, na střechu si spadl, že? Jo? Stuř M4 TH3. No, na čumák, ne na střechu. No tak, to se pak neděj, že jo, jakože střecha a to... Tam tě to... Ano, tak mě zabil nějaký debílek, do prdele. Byl jste zaměřen a budete zastřelen. Říkám, že normálně jezdím autem a najednou mi začne šmejkat, jako kdyby mě někdo cheatoval. Jinak díky moc za follow. No to není cheater, že jo. Já že tu kargo nečopne ten hajzl. Já nejsem od toho zas moc daleko, takže... No na Discordu jako že tak to nemusíš, jo, jako dočasně. No teď už jsem od toho dál. Že bych přeskočil plot, já to vezmu vodou. A já ho třeba vůbec nevidím na mapě. To nevidíš kargo na mapě? Ne, ale to jako už toho hráče, co nás zabil. Protože tady není, že jo? On si dá invisible a nazdar. No ne, on byl na tom, on byl... Jak se tomu říká, on byl na tom... No vzpomeň si. Jackpacku. Jo tak. Tak to je hned fuč. Mi například zase ten Jeep jede normálně. Musím to dotočit. Aspoň tady tohle, že jo, když... Ty vole, tak já zjedu rovně a ono mi to najednou zatočí na druhou stranu. Ty už ho máš? Super, tak já můžu jet zpátky. Držte klíčov třeba před hráčima. Tady jsou i NPCčka. Jo. Co mě chtějí zabít. Tak mám jet za tebou? A jedu za tebou. Teda pokud možno. Jelej, to dáš, jeď. Co to je za auto? No, ještě kousek, tak super. I když si koupím CD na GTA 5, budu tam mít i online, ano, protože tam máš kód, takže ti online půjde, to mám vyzkoušený. Tenkrát jsem neměl svoje GTA 5, ale měl jsem půjčenou od kámoše a GTA 5 online prostě funguje. Tak. Když s kostěm mě nikdo není. Jo. Za málo, když vím, tak poradím. Jo. Já se snažím k tobě nějak dostat, nevím jak jsi daleko. Tohle už jedu po druhý, neznám to náhodou. Ty jsi ztratil, šel to jedno kargo, nebo jak tě zabil, tak jsme přišli teďko třeba o 50 000. Fakt? Protože ty jsou speciální. Ale mě to ukazuje, že tam mám dojezd, takže to je všechno v pořádku, jo. To vidíš mnoho dole, jo. Tam je zelený překřížky, to jak jsem přinesl, a to černý překřížku je to, jak tě ten cápek zabil. Tak. Jenže já koukám na tu minimapku jenom, víš. Neřvi, ještě nedávaj seriál, ty. Tak jednou to ukáže tam, po druhý onám. Jo, vidím toho sičáka, hele. Okolo mě proletěl teďka. Na té mašině. Já si neplně stejný ten cápek, ale že pak jsem se tam... Aha. Jackpack. Kargo. Tak aspoň máme jedno kargo. Dvě? Jako to, 65 000 máme a teďka jsem přišel, že tak třeba o 6 000 jsem přišel. Hele, tady bliká něco žlutýho. Lester. Ne, to je Lamar, já si to pletu. A jenom, že kámoš má koupené instalační CD na GTA 5 a chce, aby jsme spolu hráli. To by neměl být problém, akorát nevím, jestli to máte přes Steam, ale pokud to máte přes Steam, stejně musíte na Rockstar Social Club si potom zřídit účet. Je to tak, Jirko? Hej, já jsem teďkom prodal, takže budem
budeme to teďkom odvážet zas. A tady je jenom jedno auto. Já jsem daleko jak. A tady to je takový trošku více vytuděné. Ale normálně by to mělo fungovat v pohodě. Kdyby náhodou, tak napište na podporu, oni vám určitě rádi pomůžou. A nebo se podívat na YouTube. Minimálně teda. Ale pokud možno, tak si poradit sám. Ty vidíš ten bod, kam jedu já? Jo. Asi to pak nějak zjistíme. V pohodě, v pohodě. Když se stalo, že mě online nešel nebo něco takového, tak jsem to musel patchnout. Je na to opravný i patch na Rockstaru. Protože byl nějaký blbej Jo, jasně, v pohodě. Já si to tady musím označit. Byl blbej patch. Po updateu. A může to až vezeš? Do toho dalšího, jo, ty to vezeš až sem? Ty krásu. Já to teďkom odvážím. No vidím. A dostanu za to možná tak 90 000. No já za to nedostal zatím nic. Ty dostáváš, jo, ty dostáváš třeba 9 000 třeba za 2 minuty. Aha. No stále to není pořád na to od toho, od Lestra na tu nemovitost. Tak takhle, když naplním všechno to kárku, tak dostanu 250 000. To ty jo, já ne. No, takhle to si taky můžeš koupit, jo? Jo. Dobře, už valím. Je zima, tak větrám s čelním sklem. Už jenom 0,20. Radíš mi nějaký způsob, jak rychle vydělat na GTA onlineu? Hele, to jsou ty hasty, že jo? Na tom se dá rychle vydělat. A jakože ty, když všechny hasty splníš, tak tím si jakože vyděláš třeba, tak nevím, možná mám do 30, tím si vyděláš možná tak třeba 20 milionů a to ti vůbec na nic nestačí. To třeba těma různýma věcma se vydělá. Nejlepší hasty, nebo jak to říkal Martin, teda jestli se nepletu. On říkal tady tohle. No. Tady to mi doporučuje, že to je dobrý. Tak tady ty karga doručovat a tak. Už to doručil, já tam teďka jedu, tyjo. A mám, že já každý to kargo, co si kupuju, tak to mi stojí 2000, a když si koupím 3, tak to stojí 18 000. Já třeba přicházím o peníze a to je zjistil. Je to ty peníze odečte, ale jakož nedostaneš 250. No nedostanu, to je jasný, protože tu práci odčiníš ty. Moje motorka nemá kár. Německý auto. Jo, po mně jdou policajti, to je divný, nezdá se ti to. Ty to už to nedá se věc, nebo co? Jo, to nebrzdí! Nebo jdou po tobě? Tak to je po mně. Ne, že by mělo být po mně, ale... Já už jsem nebyl dlouho. Těch musím nejdřív zbavit. Ta kolona, lol. Joj! Tak toho to jste si nadělej, vstávej, vstávej! Potřebuji auták, nákupní vozejk, děkuju. Já jsem mrtvej skoro. A dá se nastavit nějaký server, kde bych mohl být jen já a kámoš. Ale to je, že budete třeba v crew, ale víc o tom nevím, takže to bych možná kecal.
No je to možný, všechno je možný v dnešní době, že jo. Jdeš na závod. Jo. Ty už si ukradl 200 aut, kámo. Já už si tolik ukrad. Ty jsi dostal, myslím, za to achievement. Je. Ale nechceš se na mě připojit? Je nějaký závod? Jo. No. Uděláš ten hejst. A jakože však, když jsme spolu, ne? No to zruším, ale mě pronásledovali policajti, víš? A co se stalo? Že nic. Jsi připojil na jiný server? Ne. Však jsme furt tady spolu. No jo, ale já jsem musel vypadnout na chvíli, abych se jich zbavil. Ne! Škoda, že nejde ještě Už mě bolí hlava, tak si udělám 5 jídlo a jdu spát. Dobrou, dobře. Samozřejmě. Musí se odpočívat také. No nic, abych to pro dnešek...